Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte u dalšího live streamu Svobodného přístavu. a Dnešním hostem je Pepa Tětek. Ahoj, Pepo. Ahoj, Urzo. A já mám vlastně velkou radost, že tady jsi, protože se mi s tebou uh, vždycky moc hezky povídá. Uh, takže doufám, že to bude bavit i naše diváky. Já se rovnou u diváků zeptám na takové základní věci, jako jestli nás slyšíte, uh, jestli máme v pohodě zvuk. E, protože jsem tady zase půl dne nastavoval, takže e, bych rád slyšel, ano, všechno je v pohodě a <laughs> není vůbec žádný problém. Tak, e, protože máme hosta, tak přeskočíme většinu technických technických okének a vlastně, e, já se tě můžu zeptat na to, my tady máme takový koncept pětiminutovky. Koncept pětiminutovky je, že si diváci určí téma a vi, většinou jsem to já, kdo o něm pět minut mluví, že za mm. má tablet a vybere téma. E, už jeden host to takhle dělal a jestli chceš něco takového podstoupit, že by ti se dali něco, co v pěti minutách by si shodnul, byl bys tam do toho jít dobře. Tak jo, v tom případě, vážení diváci, já napřed Pepu asi představím, protože abyste věděli, na jaký téma dávat pětiminutovku. Pepa je zejména bitcoiner a já už jsem s ním seznam šíleně dlouho, protože jsme spolu byli už tehdy v Mízesu, Teď, když se podíváte na stránky Mízes.cz, tak je tam pořád ten web, na kterém je určitě spousta Pepových článků, ještě teď. A my jsme tam tehdy byli společně. A Pepa potom šel do Liberálního institutu, jako skoro všichni z Mízesu. A teď dělá hlavně svůj podcast, .cz, a Plus Trezor. Se, plus Trezor, ano, a Vexel. A věnuje se bitcoinům. Tak jsem to dobře, nebo ještě bys něco doplnil? Myslím si, že to hodně vystihuje. Napsal jsem pár knížek, primárně o Bitcoinu, ty poslední dvě. A jo, Bitcoin, ten podcast je taky bitcoinový. Vlastně všechno, co veřejně dělám, se nějakým způsobem dotýká Bitcoinu. Tak to je super. Já tady zdravím všechny, co nás zdraví. Zdravím tady jíťu a další. A já bych asi začal tratím, tím, že diváky vyzývám, dejte... Pepovi téma, o kterém vám bude pět minut zasvěceně mluvit. Už tady uh, přicházejí docela zajímavý bitcoinový témata, takže zatím máme tady dvě. Já z toho potom, já z toho potom vyberu. A... Ty jo, to, to, a teď nevím vlastně, co vám vybrat, takže ono možná uděláme víc pěti minutovek, kdyby se ti chtělo. A ty budeš a. vybírat, jo? Nemůžeš si vybrat já. Můžeš, tak vždycky <laughs> je to tak, že vybírá ten druhý ale, uh, protože je to na tobě, tak já ti řeknu, co tady mají zatím za témata a ty si to vybereš, co ty na to. Dobře. Takže, Michal Kalita se ptá, uh, 51%, 51 útok. Mm -hmm. uh, Michal Barda říká, zákaz Bitcoinu v Evropské unii hrozí a co by to znamenalo? Uh, Jiříc Paloglu říká Uh, pětiminutovka, je bitcoin peníze? Mm -hmm. uh, Honza pobořil, uh, pětiminutovka, proč bychom neměli kupovat bitcoinské VC? A mm -hmm. uh, hele, ještě na Anička Rous, který píše, mně by se líbila pětiminutovka na téma adopce lightningu během tohoto bull marketu. To je měla otázka i mimo pětiminutovku, to bych si to. Uh, Sugar sice chce pětiminutovku u Carnivore dietě, ale to já bych nepreferoval. A... Uh, takže a pak jsou tady tjo, tady hodně ještě půjčky Fiat proti BTC a e, pětiminutovka názor na to, jestli by z technického hlediska mohli státy potlačit Bitcoin, jestli je to reálné, ptá se Eskalátor, mm. předtím se ptal Petr Machala. Tak máš toho nějaký? Tak já možná řeknu, co nejsou úplně moje témata, to je Aha. asi ten 51% útok, to je spíš, Aha. jako pokud někdy budeš mít někoho jako od miningu, tak ty jsou na to vodnější, protože můžou diváky provést jako ekonomikou miningu a hm, proč jako je to velice nepravděpodobný a co vlastně 51% útok znamená, tak tomu se asi věnovat úplně nebudu. Uh, Carnivore dieta, já jako na to nejsem žádná autorita, takže uh, já sice o tom veřejně občas mluvím a uh, občas jako si tak rýpnu a uh, napoustuju třeba nějaké uh, nějaký svoje jídlo, ale proč byste mi měli věřit? Tam jenom říkám, jestli vám to vyhovuje, tak si to zkuste, uvidíte. A, a tak můžeme přejít možná k non-KYC bitcoinu, jakže uh -huh. to přesně bylo. Já ti to přečtu a jenom bych tady s dovolením přečetl jedno téma, který taky napsal Honza Pobořil. Proč bychom teď měli Urzovi poslat Lightning Network Donate, takže to... Je tady důležité téma a já z toho přečtu. A napadá mě spousta důvodů. Každopádně, to je vlastně taky od Honzi pohovořila, a ten by se ptal, proč bychom neměli kupovat bitcoin z KYC, kdyby si na to pět minut pohovořil? Neměli kupovat bitcoin z KYC. Uh -huh. Dobře. Tak já si začnu tím, že většina lidí, co je v bitcoinu, už zpravidla má bitcoin z KYC. KYC je New York Customer, to znamená, proces identifikace uh, klientů, burz, směnáren a tady těch různých institucí, co prodávají bitcoin pod nějakým uh, dohledem, pod nějakou regulací. A většinou to probíhá tak, že uh, vy se chcete zaregistrovat na nějaký burze, český nebo evropský nebo zahraniční a uh, jste, jste požádáni o upload občanky, pasu, bydliště, doklad o potvrzení o bydlišti. Nevím vlastně, co všechno tam ještě je, protože já jsem na burzách nebyl asi pět let momentálně. A takže většina lidí už má KYC Bitcoin s tou plnou identifikací. Uh, a proto si myslím, že stojí za to uh, zamyslet se nad tím, jestli nemít i privátní bitcoin bez té identifikace. Protože když člověk uh, vybere bitcoin z burzy, s tím KYC procesem, tak ta burza pořád může sledovat následující toky toho bitcoinu. Člověk může uh, udělat nějaký privátní operace, jako třeba CoinJoin. V Trezoru je možnost si CoinJoinovat coiny, což jako zruší vlastně ten prolink mezi tou adresou, na kterou jste vybírali a mezi nějakýma dalšíma adresama, to je fajn, ale pořád burza bude mít informace o tom, že tady Franta Omáčka koupil jeden bitcoin za tady tu cenu, pak to šlo na nějakou adresu a OK, pak už nevidíme, ale máme záznam o tom, že Franta Omáčka někdy historicky držel bitcoin, což může být v budoucnu problém z různých důvodů. Nejčernější scénáře jsou nějaký konfiskace, potažmo nějaké speciální zdanění, kdy, jak to s daňovými úřadama bývá, to břímně odpovědnosti a důkazního břemena je na tom daněvým poplatníkovi. Takže jako hodně štěstí s tím říkat, že byl nějaký booting accident, tak se říká, že jste ten Bitcoin ztratili, to prostě na to vám nikdo neskočí. Takže pokud máte nějaký ten KYC Bitcoin, jí, může to být do budoucna velký problém. Proto je dobrý mít i hromádku toho non-KYC bitcoinu pro lidi, kteří už teďka mají KYC bitcoiny. No a pro člověka, který žádný ten identifikovaný bitcoin eh, nemá, tak eh, si myslím, že pořád ten non-KYC bitcoin, ten privátní bitcoin je vlastně v mnoha ohledech lepší eh, než ten identifikovaný bitcoin. Jediný vlastně důvod, proč eh, můžete chtít mít ten sledovaný, identifikovaný Bitcoin z burzy je z daňových důvodů, že potom máte uh, vlastně daňový základ, uh, takže při prodeji opět jako na platební účet, na bankovní účet, máte uh, nižší zdanění, protože pokud vám přijdou peníze na účet z nějaký burzy, tak to samozřejmě musíte zdanit, je to naprosto transparentní pro uh, úřady, takže tam chcete asi mít nějaký ten daňový základ z té KYC burzy. Uh, a jako privátní bitcoin, non-KVC bitcoin je bitcoin tak, jak by měl být. Prostě státu není nic do toho, jak nakládáte s vlastníma penězma. Peníze, peníze jsou vaše vlastně životní energie. Vy směňujete nějakou svou životní energii, svůj čas, potažmo nějaký svůj kapitál, což je zase jenom akumulovaná energie za nějaký prostředek. Je dobrý, když ten prostředek funguje jako uchovatel hodnoty, což Bitcoin dlouhodobě rozhodně funguje, státní peníze tak nefungují. A když ten prostředek můžete potom používat privátně, protože státu jednoduše nikomu není nic do toho, co si s vlastníma penězma děláte. No a Bitcoin sám o sobě je velice transparentní a vlastně jediný způsob, jak si zajistit tyto soukromí, je nenakupovat ne ho s přiložením té vlastní identity. Tady můžu doporučit vlastně to tričko, co mám na sobě. To je Vexel, neziskový projekt, open source nástroj, který vytvořila firma Satoshi Labs a vyvíjí dále jako vlastně jedna z firm pod Satoshi Labs. A Vexel je nástroj pro hledání proti stran, pro nákup nebo prodej bitcoinu. Lidi tam můžou obchodovat vlastně cokoliv. Někteří tam prodávají třeba met nebo slepice nebo, nebo Koně, jsem slyšel, že tam někdo ko Koně podál, za bitcoiny, přesně tak. To říkal, <laughs> to, sláž, když tady byl teďka. A, takže Vexel už možná a, i znáte. A, a to je podle mě takový nejčistší způsob, jak nakupovat a prodávat bitcoin a, privátně a, s tím elementem hotovosti a, a osobního setkání. Je to naprosto legální Legální do, řekněme, českého hotovostního limitu, je to naprosto legální, neděláte nic špatného, můžete to čist 100% legálně provádět a zachováte si přitom tom soukromí. Já ti moc děkuji za krásnou pětiminutovku uh -huh. a taky mi to ukazuje, přesně jak jsem mluvil, tak mi to přišlo ten důvod, proč si tě sem zvu, protože možná z lidí, kteří mluví o, o Bitcoinu, se mi asi posloucháš nejlíp. Z toho důvodu, že některý jsou dost technicistní a někteří zase jedou po povrchu, a ty to hodně zatahuješ tu ekonomii a nějakou tu etickou stránku věci, což jo. se mi hodně líbí. To je, to je Bitcoin pro mě. Ty technologii jako nějaký porozumění mám, ale ne natolik, abych se do toho nořil, proto třeba nechci ten 51% mm -hmm. útok a z hlediska... no, můžeme klidně přejít k tomu, jestli Bitcoin jsou peníze. Jestli do, chceme další. Já bych ještě, než přejdeme k dalšímu tématu, poděkoval divákům za to, že nám píšou fakt dobrý komentáře s dobrýma otázkama. A, a řekl bych dvě věci. První, nejenom, že nám sem můžete psát komentáře, ale můžete nám sem dokonce taky zavolat. A, a zavolat nám můžete tak, že když se podíváte do rohu, do tohohle toho rohu, a, tak tam najdete nějaký telefonní číslo na signál, anebo tam najdete nick na Skype. Tam rovnou nevolejte, protože vám to stejně nezvedneme, ale můžete tam napsat, oni vám v režii odepíšou a dají nám signál. A my až tady dokončíme nějaký téma, tak vám tak vám můžeme zavolat zpátky. Takže pokud chcete, můžete se tady s Pepou, můžete se to s Pepou i popovídat. Jo, to a, a potom přejdeme teda k tomu, Uh, jestli, bitcoin jsou, jestli bitcoin jsou peníze, uh -huh. a to, to, to určitě nějak se k tomu taky dostaneme. A ještě jsem chtěl ale jednu věc, a to, že těch otázek tady bude asi hodně, a předpokládám, že vlastně i to je důvod, proč jsem si nepřipravil nějaký okruhy, protože jsem celkem věděl, že pojedeme na tom, co nám budou psát uh, diváci. Ale já bych divákům chtěl říct, že Pepa se hodně zajímá o bitcoin na globálním jihu, takže v Africe. A hmm. taky objíždí bitcoinové konference všude po světě. Uh, takže vlastně pokud se budete chtít ptát, stejně to budeme dělat podle vašich otázek, ale tohle to jsou otázky, na které vám dávám taky hint, že byste se mohli Pepi ptát, protože by vám o tom určitě řekl spoustu zajímavých věcí. A pokud se nebudete ptát vy, tak se pak začnu ptát já, protože mě to zajímá, ale napředám tu, napřed tu šanci vám. Hmm. No a můžeme klidně přejít k tomu, jestli jsou bitcoin peníze. Jo, tak já jsem si tady právě nalistoval v mojí knižce, protože to vždycky zapomenu, takové ty peněžní vlastnosti. Když tak můžeš ukázat knižku na kameru a prosím reži o přepnutí na tu správnou kameru. A tohle je knižka, kterou napsala Pepa a můžete si ji u něj koupit, Kde ji můžu koupit. Stekující zat. Jo, tak stekující kupte knížku. Tak. Tak, uh, trošičku mi tam teďka zlobí Lightning. <laughs> takže Teďka, teďka asi jo. poběží jenom Fiat, lightning ale, zlobí. ale Lightning se pokusím co nejdřív zase spravit. Tak, případně, uh, případně mi napište, že chcete platit Lightningem a ničem jiným a domluvíme to, potažmo ten e-shop, spravím hodně rychle. Tak, uh, jo, tady ta knižka se jmenuje Bitcoin, návrat zdravých peněz. Uh, Předtím jsem napsal knižku Bitcoin odluka peněz od státu, Z toho vyplývá, že teda Bitcoin beru skutečně jako peníze. Neberu Bitcoin jako až tak jako investici, jako spekulaci, jako měnu. Z určitých pohledů se to tak občas dá dá vnímat. Bitcoin je tak trošku v test. On v tom každý vidí trošku sám sebe a... Každý v tom vidí trošku co chce. Já v tom vidím jednoduše ty peníze, protože to je podle mě nejlepší mentální model na to, jak pochopit, co to vlastně tady v tom roce 2009 vzniklo a co tady těch posledních 15 let je a je čím dál větší, čím dál zajímavější. Někteří lidi to čím dál tím víc milují, někteří to čím dál tím víc nenávidí a jsou to nestátní peníze. A proč peníze? Protože. To, co jsou peníze, jako jeden z prvních pokusů o popis toho udělal Aristoteles asi 300 před naším letopočtem, když tak mě oprav, ale myslím si, že je to zhruba takhle. A on definoval nějakých pár vlastně vlastností určitého instrumentu na to, aby byly vlastně kvalitními penězi. Potom se ty vlastnosti ještě nějak dál rozvíjely a teďka se víceméně napříč ekonomama, ať už jsou z jakýkoliv ekonomické školy, tak se shodujeme na tom, že ty peněžní, ten instrument má mít určitý peněžní vlastnosti a mezi ně patří durabilita, to znamená, že když platíme něčím, někde si to uskováváme, to, tak se to prostě nerozpadne, nezetle je to například, to mohl být historický problém, když jsme platili něčím, co podléhalo zkáze, proto jsme měli historicky zlato, který je durabilní vlastně na věky. Dělitelnost, důležitá vlastnost, aby jsme si mohli kupovat baráky a zároveň i kávu, zaměnitelnost, takže aby jedna jednotka peněžní měla vlastně stejnou tržní hodnotu jako druhá jednotka, uh, jo, jako u korun, dolarů. Jedna koruna, nemusí jedna koruna, úplně splňovat? Nemusí to, no. úplně splňovat, ano. Hmm. Uh, převoditelnost, aby bylo jednoduchý převádět si peněžní jednotky, i když se fyzicky setkáme, anebo když si kupuju třeba nějakou službu od někoho z Ameriky. Ověřitelnost, aby bylo jednoduchý poznat, že nás někdo nepodvádí, že nám nedává nějaký podvedený peněžní instrument a vzácnost. Protože pokud má něco fungovat jako uchovatel hodnoty a peníze musí vždycky fungovat jako uchovatel hodnoty aspoň v krátkém období, od té doby, co to vydělám, do té doby, co to někomu dám za zboží a služby, tak vzácnost prostě musí být. A u všech tady těch peněžních vlastností vidíme, že Bitcoin je splňuje téměř dokonale, anebo dost dobře, jako good enough. Uh, můžeme se právě bavit třeba o tý, o, tý to tý, o tý uh, Vzácný je absolutně, uh, jako řekněme jediná komodita, která kterou bychom mohli považovat za nějaký peněžní instrument, protože zlato není absolutně vzácný. My nemáme dobrou představu o tom, kolik jeho v zemské kůře, potažmo ve vesmíru. Fiat není vůbec vzácný, ten se dá vytvářet prostě mávnutím kůzelního proutku. Um, ověřitelnost u Bitcoinu je e, dost snadná, můžete si provozovat vlastní Full Note, anebo můžete e, zkontrolovat určitou adresu nebo transaction ID na všemožných e, blockchain explorerech, jako je Mempool Space. E, e, u Zlata nebo Fiatu je ověřitelnost trošku komplikovanější, vyžaduje nějakou specializaci. Fiat samozřejmě má spoustu různých e, bezpečnostních prvků. No. Ale i ten Fiat vlastně, i když bychom měli všechny ty čtečky těch bezpečnostních prvků, tak vlastně nemůžeme ho ověřit úplně, protože ho někdo může napadělat tak dobře, Čili mm -hmm. vlastně jako zlato, kdybych měl nějakou super laboratoř, tak ověřím, ale Fiat vlastně jenom s nějakou šancí, Fiat jako úplně neověřím mm -hmm. vlastně. A uh, Bitcoin nejs nás. Ano, jsou, jsou i jako vysoce kvalitní padělky, které by jako běžný člověk no. neodhalil. A uh, ono k té ověřitelnosti patří i to, mít možnost nezávisle si ověřit aktuální peněžní zásobu, což Bitcoinu je velice jednoduchý, u zlata je nereální, nebo víme možná to, kolik se toho vytěžilo, ale nevíme, kolik toho ještě v té zemské což se to týká spíš zácnosti a u Fiatu tam vlastně nejsme schopni definovat, co to je ta peněžní zásoba, protože máme peněžní agregáty. Tak. Převoditelnost u Bitcoinu historicky mohla být problematická, protože blockchain je pomalej, drahý a hloupý, ale Lightning Network je rychlej, levnej a chytrej. No a tady je zrovna otázka, to můžeme do toho dá Max Minal Guha, říká všem pořád zlobí Lightning, nebo mají v prvé úzly. Stabilizuje se to už někdy, až bude možné platit P2P, tak a bez poplatku, tak to prvé bitcoin vylítne. Jakože tam právě k tomu Lightningu? No, mám taky bez poplatku nějaký. to asi nikdy nepůjde. To si nemyslím, že by šlo. A nikdy. tak to asi není problém, aby to bez poplatku, A hlavně, aby to fungovalo. Uh -huh. Já si myslím, že Lightning funguje dost báječně. To, že třeba teďka mi toho v e-shopu, to není problém Lightningu, ale to je problém prostě mojí jako e-shopové implementace a to, že si dělám jako hobby shop a ten den jsem byl pryč a zrovna mezi tím se tam něco rozsypalo. Jako jo, ale zase na druhou stranu, jako pro mě. Třeba ty lightningový, ta, jako lidi chtěli platit i přístavu lightningem. Pár nadšenců, jeden z nich tady Honza Pobořil, mi to pomohli jako mm -hmm. udělat. No pomohli, vlastně oni to udělali, já jsem to <laughs> nedělal. E, Nicméně potom přesně jako to, na rozdíl od klasických on-chain adresy, která je bezúdržbová, mm -hmm. tak ten lightning prostě má tendenci zlobit. Mm -hmm. A občas prostě se tam nějaká ta platba jako nepovede a nikdo neví úplně tak proč. Mm -hmm. e, což samozřejmě jako Dá se říct, že není problém Lightningu, ale pokud ta technologie je tak, tak náročná nebo tak složitá, že její implementace i je vlastně po už docela dlouhé době, je pořád nějaká vachlatá, tak je pak otázka, jestli je to hodně zvolená technologie za mě. Já jsem pořád velký optimista. Jako mhm. Self-custodial Lightning uh, je těžší. Uh, custodial Lightning je jednoduchý, jako používat nějaký Blink nebo Vole to Satoshi, uh, spousta takových služeb. Je tam nějaký element rizika potom. Uh, jako obojí má prostě mm -hmm. trade-offy. Jsou tam ja. trade-offy. Je to prostě mm -hmm. open source technologie s trade-offama, rychle se vyvíjející, rozhodně ne dokonalá. ale je tady pár ja. let taky. Mm -hmm. Každopádně myslím si, že převoditelnost Bitcoinu jako Lightning vysoce zvyšuje. Ale máme spoustu dalších přístupů. Teďka, uh, teďka budeme mít uh, panelovku k halvingu, kde chceme taky trošku řešit ten scaling a vlastně překvapilo, kolik jako těch přístupů už mm -hmm. existuje, jako feddy, fedy, mm -hmm. uh, lightning, uh, bitcoinové banky jako nějaký mm -hmm. transparentní, ale to trošku jo. odbíháme. Uh, zaměnitelnost bitcoinu uh, zase záleží, jako máme blacklisty, uh, Právě, že ty KYC, AML uh, postupy tohle no. sto, jako uh, nezlepšují, proto je no dobrý se, taky mít ten non bitcoin. Na no to se tady ptá v otázkách, já ti budu také trošku tam mm -hmm. občas to. Petr Hon se ptá, uh, jak to, že jedna jednotka bitcoinu nemusí mít stejnou hodnotu jako druhá, třeba právě kvůli KSC. KS KS KS. A jo, tím, to jsem přesně tím myslel, že prostě jako ty... Oni nejdou za mě. když mám třeba Monero, tak budu mít jedno a jedno a mm. ono to nikdo nepozná, ale bitcoin má různý, takže každý ten bitcoin má svou historii a pokud to je nějaký Bitcoin z historii, která šla od někud, kdy se to někomu nelíbilo, uh, tak potenciálně já můžu mít problém, když ten Bitcoin přijmu, i když jako je otázka, jak velký, ale teoreticky hmm, prostě. je to do značné míry akademická debata, protože uh, záleží, kolik toho Bitcoinu máš. Pokud budeš mít jako 100 000 Bitcoinů z Bitfinex tak to je problém, protože to samozřejmě všichni sledují. <kým> ale když by si z toho Bitfinex, chtěl prodat jako jeden Bitcoin, tak to někde vivexuješ vždycky, si yep. myslím. Ale prodat jako 50 tisíc Bitcoinů uh, takovýmhle no. způsobem prostě bude problém, Aha. takže on je to do znační míry problém uh, objemů, uh, protože jestli budeš mít nějaký nějakých pár tisíc dolarů z bitcoinu, který je uh, jasně nalinkovaný na nějaký dark markety, tak stejně to peer-to-peer -to -peer vždycky prodáš a Aha. Uh, lidi jako si nedělají uh, nějakou no, analýzu je. na to, co konkrétně kupují za bitcoin, protože to stejně zase potom peer-to-peer -peer někde utratí, takže spíš tam jde o větší objemy, kde už můžou potom lidi narážet na problém, pokud Aha. Uh, je to na nějakém blacklistu. Jo. A dělitelnost, jasně, prostě jeden Bitcoin 100 milionů Satoshi, tam není moc o čem se bavit, durabilita tím, že je to digitální a zároveň decentralizovaná, distribuovaná záležitost, tak tu durabilitu to má velice dobrou. No a jako tady to mi přijde jako takový základní argument, podívejte se na to, jak Bitcoin funguje, co má za vlastnosti, porovnejte si to s tím, jak historicky fungovalo zlato, jak dneska funguje Fiat. Uh, a bitcoin z toho vychází docela objektivně jako peníze. A pak se můžeme bavit o těch peněžních funkcích. Funkcích, to jsou ty tři, kde tu jednu vlastně nemá. Uh, ty peněžní funkce jsou uchovatel hodnoty, prostředek směny a účetní jednotka. A uh, podle mě hodně záleží na tom, uh, kde ve světě se na to podíváš. To je protože jo, to je fakt. Protože uh, už máme jako odmítnout bitcoin. Aha. Že nefunguje ani jako jedna z těch vlastností někde v Norsku nebo v New Yorku je prostě... Jo, že záží, kde... Protože když může. se podíváš někde v nějaký africký třeba komunitě, kde Bitcoin se prostě z určitých důvodů třeba rozšířil, tak tam může fungovat Bitcoin už vlastně ve všech třech jo. funkcích. Ta účetní jednotka je vlastně nejtěžší, ale zároveň si myslím, že nejméně zajímavá jo. a až jako poslední. To je jako, že si den, denominujeme v dolaru nebo v Bitcoinu v procesu jako monetizace uh, nestátního peněžního instrumentu, jako mm -hmm. to je to, co se děje s Bitcoinem, tak uh, dává prostě smysl uh, mít pořád jako účetní jednotku ten nejrozšířenější platební prostředek, což je přes <coughs> Tak jo. Hele, já tady mám zajímavou diskuzi o Vexlu, já ti ji protože mi to přijde uh, dobrý, mm -hmm. jestli k tomu chceš vyjádřit. Uh, Marek Chytřský Napsal, co když o Vexu nemám nabídky od ostatních, jsou nějaká univerzální čísla, která mohu přidat do kontaktu, abych mohl vexlovat. Dominik Hajs mu řekl, mám to, to stejné marku a naštěstí tady máme posluchače, kteří rovnou odpovídají. A Slomix 147 mu píše jedina21.org a tam se přejde do signál skupin a seženeš hned. Mm -hmm. a, a na to mu Dominik Hajs říká, psa jsem na Vexa doporučili mi jít na nějaký, Bitcoin meetup, univerzální čísla nedoporučují. Mm -hmm. tak Taky se, nedoporučuji. Máš Taky nedoporučuji. Taky nedoporučuju, protože Vexo by měl být o tom, že se setkáváte s lidmi, kde máte uh, nějaký společný známý, který jako skutečně znáte. Uh, to znamená, že se nesetkáváte s úplně anonymním člověkem z ulice, což může být nebezpečný, uh, protože ten člověk ví, že sebou nesete prostě nějaký určitý obnost hotovosti. Um, takže jako první uh, první, co si myslím, že ty lidi můžou dělat, je. Podat vlastní nabídku, to znamená, chci koupit Bitcoin tady v tom městě, za tady tu částku e, za cash anebo, e, nebo převod. Cash si myslím, že je vhodnější. E, pokud tady to nebude mít. Uh, jako žádnou poptávku, pokud to nikdo nevezme, tak uh, já doporučuji prostě chodit na bitcoinové meetupy, mm -hmm. uh, seznamovat se s lidmi, vyměňovat si tam ty kontakty a uh, potom to tady tu síť jako uh, značně rozšíří. Vexel je o peer-to-peer, -to -peer, o tom, že se lidi setkávají s lidma. Uh, v, není to směnárna, není to burza, je to prostě prostředek, jak se uh, potkat s podobně smýšlejícíma lidma, který mají prostě proti potřebu vaší potřebě. Ale um, jako někteří lidi dělali to, že si přidali třeba telefonní číslo nějaký infolinky nebo nějaký banky uh, a co běžně takhle lidi nebo nějakého operátora, co lidi jako běžně mývají uložený. Máte tam prostě to riziko, že se potom setkáte s úplně uh, anonymním člověkem, kde si nemůžete uvěřit, jo, mám tady 10 známých, tak to zřejmě bude nějaký jako kvalitní člověk. Já jsem si přesně myslel, že tohle řekneš a proto jsem uh, proto jsem to přečetl. Uh -huh. uh, naše podporovatelka Kateřina Cetlová se ptá, neměl by být Bitcoin, pokud by měl být platidlem dostupný komukoliv a kdykoliv, protože teď není. A já bych se chtěl zeptat, Katko, jestli bys to mohla nějak upřesnit, protože jako, nevím, co no, tím no. myslíš, protože mně přijde, že jako není méně dostupný, než já nevím, co. Jako, jako Bitcoin je, uh, ten anglický výraz je permissionless, to znamená uh, bez nutnosti uh, žádat o svolení. Nevím, jestli máme nějaký lepší český výraz, um, a jednoduše to znamená to, že si můžete stáhnout uh, aplikaci do telefonu, řekněme Blink nebo vole to Satoshi, což jsou jako custodial peněženky, kde nevlastníte klíč, ale na začátek podle mě dobrý. Uh, a potom můžete odkoliko, od, kohokoliv přijmout Bitcoin. Jako Bitcoin vám nikdo nedá jen tak zadarmo, potažmo na nějakým meetupu možná něco na vyzkoušení vám třeba dá, ale uh, jsou to jako vzácní peníze, není to nějaký jako něco, čeho si tady můžeme vytvářet nekonečno a každému to rozdávat. Takže jakýmkoliv způsobem byste si vydělávali řekněme standardní peníze, ten fiat, tak takovým způsobem můžete vydělávat i bitcoin a můžete ho posílat komukoliv na světě bez jakýchkoliv omezení. Můj oblíbený případ, příklad je, existuje projekt tanglesheep.com, tuším, nebo sheeptangle.com, ale myslím, že tanglesheep.com, což je uh, farmář tady z České republiky, který má uh, farmu s ovcema a má tam livestream, že když uh, pošlete nějaký satoshi, nějaké jednotky bitcoinu, uh, tak těm ovečkám tam vypadnou granule a oni tam naběhnou a rovnou to jako papají. Když posíláte Bitcoin takhle z České republiky do České farmy, jak to možná není až zas tak impozantní, ale my třeba tady ten projekt používáme napříč Afrikou v těch Trezoro akademiích a to je úplně jako mindblowing, když člověk třeba z Gany nebo z Jižní Afriky pošle tady farmáři do České republiky 20 korun, dorazí to no. během pár sekund a přes live stream vidí, že se tam něco stalo na druhé straně. Což jako s Fiatem si nedokážu představit, že by nějakým způsobem šlo takhle rychle, takhle Dobrý. levně a bez jakýhokoliv prostředníka uprostřed. Je fakt, že ten Fiat je rychlej, ale je rychlej jenom v rámci té země a když bych chtěl posílat mezinárodně, tak je to, tak je to drahý a pomalý. A velice pravděpodobně by to vůbec nešlo z nějakých jako exotičtějších zemí. Jo, to je vlastně taky pravda, že oni kolikrát to ty banky stopnou, když jim to připadá nějaký blbý. Jako když se v Africe, tak často nedostaneš bankovní účet, často je dostaneš možnost Nějak nakládat se zahraniční měnou, to je problém prostě třeba v Africké republice. A proč dostaneš bankovní účet? Uh, buď protože nemáš uh, jako identitu dostatečnou vládní, jsou Aha. prostě země v Africe, kde uh, není běžný mít uh, jako doklady, Aha. takže nemáš prostě uh, přístup k bankovnímu. Jako jsi narodil někde v chatrči a nemáš no, teda občanku třeba. a tím pádem nemáš bankovní účet. Jo. Jo. Nebo, nebo je to prostě hrozný jako chaos těch Aha. dokladech. Uh, v, a potom můžeš mít jako, uh, kapitálové kontroly, currency controls, což třeba v Jihoafrické republice, na to, že to je jako relativně vyspělá země, tak uh, tam jsou na to strašně jako vysazení. A uh, bavil jsem se třeba s člověkem, co jako cestuje relativně po světě, je to jeho afričan a jeho africký pas. A říká, že žádná jeho africká banka uh, ti nedá nějaké jako, dostateční limity na směnu randů do dolarů, že tam jako běžný limit je asi 5 až 10 tisíc dolarů Aha. na rok, Aha. Uh, takže jediný způsob, jak může uh, on vlastně fungovat, že cestuje po světě, je s bitcoinem. Je takhle. A z jakého důvodu to, ta, to ty banky dělají? A protože by byl capital flight, protože by uh, lidi jo. z těch uh, jako slabších měn utíkali do silnějších aby měn. Aby se jim tam nestala dolarová ekonomika vlastně. No, aby se to postupně od zdola nedolarizovalo. Takže se jim tam postupně spíš bitcoinizuje. V hodně zemích, jako vidím, spíš tady ten trend, jo. no. Jasně. Hele, mě ještě zaujala tady otázka, kterou před nějakou už dlouhou dobou klad uh, Michal Barda, ale mně se líbí, takže já se k ním vrátím. A to je... Zákaz bitcoinu v Evropské unii hrozí a co by to znamenalo? Já si myslím, že zákaz bitcoinu jako takový uh, explicitní úplně nehrozí. Vždycky záleží, jak, jak hluboko skopce a jak rychle skopce to půjde jako s fiatem jako v Nigérii třeba hodně přitvrdili teďka. Tam to začíná být, tam se začíná podvovat vlastně úplně totálnímu explicitnímu zákazu s tím, že půjdeš i do vězení a tak. Jako za přijímání nebo za držení nebo za co? Teďka hlavně jdou po burzách a po těch rampách. jako je to odbočka, ale možná, že to je Zajímavý k tomu tématu v Nigérii Teďka zatkli pár představitelů Binance, vlastně ty největší bitcoinové krypto jako burzy na světě, a zároveň napařili Binance pokutu 10 miliard dolarů. Takže <laughs> to je skutečný. Jako, je, je um, a je to částečně proto, že v Nigérii uh, ta měna Naira uh, zřejmě vstupuje do hyperinflace. Uh -huh. uh, Zahledil jsem dneska statistiku, že za měsíc leden měli asi 30% inflaci, jako měsíční, takže to už skoro začíná být hyperinflace. A Nigérie je jedna ze zemí, kde je ta adopce bitcoinu vlastně největší na světě. Jo. Bitcoinu, potažmo stablecoinu, potažmo nějakých shitcoinů, ale uh, bitcoin a dolarový stablecoin. Jo. Prostě lidi se snaží jako utíkat před tou národní měnou. No a. Mm, Vzhledem k tomu, že Bitcoin tam má jako velký podobí, ten Fiat jde jako opravdu těžce do háje teďka, tak ten stát no, může jasně. prostě udělat to, že si začne jako těžce chránit ten měnový monopol, protože přijít o něj je prostě veliký problém pro státy, který obzvlášť uh -huh. jsou jako fiskálně nezodpovědný, řekněme. Což, jako, který není. a, a takže si začne ty pozice těžce bránit, což sebou obnáší jako zastrašování a dělání um, prostě exemplárních příkladů, že prostě někoho zavřou, někoho jako hodně spokutujou uh, a tak. Tak v Evropské unii tady to zatím nevidíme, tady vidíme spíš jako ten pokus o to všechno identifikovat, na všechno napořit vlastně to KYC, EML. A co postupem času uh, vidíme, je stěžování uh, možnosti vybrat si Bitcoin do vlastní peněženky. Uh, zavedlo se postupně takzvaný travel rule, kdy uh, burzy musí vyžadovat vlastně identifikaci i té uh, finální adresy, kam vybíráš, Aha. že je skutečně tvoje, takže se musí dělat nějaký čachry s tím, že to prostě podepíšeš a že doložíš, uh -huh. že to je skutečně tvoje adres, adresa, což je jako... Trošku komický tady této systému, kde si můžeš vygenerovat jako milion adres za sekundu. A myslím si, že to půjde tady tím směrem, že bude těžší jako vybírat si z té burzy, bude těžší těžit v Evropské unii, těžit bitcoin kvůli různým jezdí nesmyslům, protože bude budovaný ten narativ, že bitcoin je špatný pro životní prostředí, ve skutečnosti je to naopak. A Což jenom bych dovysvětlil kvůli té, že zejména když mám tu zelenou energii, tak se může těžit tam, kde zrovna je, a netěžit tam, kde není. Takže je jako super, že jak se bude točit země, tak vždycky tam, kde svítí, se dá těžit a tam, kde nesvítí, se dá netěžit. No plus hydro, využití odpadních jako plynů, třeba při těžbě ropy a tak. Doporučuji no. třeba projekt Gridless, pokud to někoho zajímá, jak se těží bitcoin v Africe na zdrojích uvízlé energie. To je velice zajímavý a velice prospěšný vlastně jak pro prostředí, tak i pro místní komunity. Takže zatím v Evropě vidíme spíš, že to jde cestou jako té regulace, stěžování, házení kladské podnohy, nohy té suverenitě, ale jako expi, explicitní zákaz tam ještě úplně nevidím. Myslím si, že v Americe s, s přímutím těch ETF je explicitní zákaz už úplně mimo hru. V Evropě je to možná o něco pravděpodobnější, ale spíš tam vidím to uzavření těch. Těch uh, možností výběru do vlastní peněženky a jakmile jako k tady tomu dojde, tak se Bitcoin bude pravděpodobně ještě nějak zdaňovat na těch burzách. Jako mluví se o unrealized capital gains, to znamená zdanění nerealizovaných zisků. Pokud Bitcoin poletí nahoru um, v průměru 20 až 50 ročně, což je zhruba tak, jak to bylo uh, těch posledních 10 let. A mezi tím uh, Fiat se bude rozkládat tak, jak se taky rozkládá. Uh, tak um, podle mě bude na stole ta možnost, že třeba bitcoinový zůstatky se daní třeba 10% ročně mm. a nebude možný tomu vlastně utíct. Mm -hmm. uh, jo, což je další důvod, to nemít na té burze, že? Ano. Uh, a pokud možno ani nemít jako tu svoji identitu spojenou s Bitcoinem. Ono je to částečně i odpověď tady pro eskalátora, který se ptal na to, jestli by z technického hlediska mohli státy podlačit, Bitcoin, jestli je to reálný. No ono není reálný, to, proč to dělat jako technicky, když to můžou udělat takhle, že? Mm -hmm. Jako prostě oni nemůžou jako nic udělat to s tou sítí a nemůžou prostě no. prolomit naše klíče a tak. Ale vlastně můžou dělat tohle, to, co řekla Pepa, takže ono pak není důvod, aby na to útočili tam, kde nemají šanci, když na to můžou zaútočit mm. uh, klidně u těch prodejců, který to třeba přijímají. Jo, nebo ty uh, fiatový on-rampy, off-rampy, uh, to je to místo, kde se dá. Jako ne zaútočit na bitcoin, spíš zautočit na bitcoinery, řekněme. Jako ty no, bitcoinery, jo, který prostě si myslí, že vlastní bitcoin kteří Aha. to mají ETF nebo ja. účet na nějakým Coinbase. Aha. Není to vlastnění bitcoinu, ja. je to vlastnění nějaký cenový ex expozice vůči bitcoinu, která se dá velice jednoduše například zdanit. Jo, no, tohle, tohle jsem mě důležitý, k tomu bych se dostal, určitě k ETF. -ku, ale tady Petr Machala se ptal uh, půjčky Fiatu proti bitcoinu. Mhm. Uh, mně totiž v souvislosti s nad tím napadá, nebo respektive jsem někde slyšel, ale nemám to právně ověřený, nevím, jestli o tom něco víš, že vlastně si můžeš teoreticky půjčit Fiat, dát do zástavy Bitcoin a potom nesplatíš účt, půjčku, propadne ti zástava a tím by se teoreticky mohl vyhnout tomu, že si prodal Bitcoin. Mm, no takhle, samotná půjčka, to se nedaní, to není příjem, to je prostě no půjčka. Ale pokud, pokud tu půjčku kryješ bitcoinem, tak, tak ti jako propadne bitcoin o vyšší hodnotě, než kolik byla ta půjčka. Jako ten věřitel není blbej, ten vždycky chce, ale jakoby... to nejde. Ty, jako ty z hlediska státu je to půjčka, a z hlediska vás dvou, prostě, ty budeš potřebovat prodat bitcoin, a který no. nechceš danit, mm -hmm. já ti půjčím, jo. ty mi dáš do zástavy, mm -hmm. A ty to no. nezaplatíš a mě to propadne. A shodou okolností jsme si my dva řekli, kolik to bude stát, Dobře. a ono to bude zrovna odpovídat kurzu. Rozumím. A teď je otázka. Skonzultujte uh, ten případ se svým daňovým poradcem. To to mě by to zajímalo, <laughs> mimochodem, o tom někdo něco ví, tak mě to zajímá, protože mi to přijde chytrý. Jako, uh, uh, no, jako s nimi to uh, na rovinu jako daňový podvod. <laughs> a proto říkám. Uh, Lidi si můžou dělat jako všechno, ale uh, jsou prostě rizika a konzultujte to s daněvým poradcem. Uh, jako jakýkoliv přijetí nějaký větší fiatové částky na účet Aha. vždycky může podlíhat nějakému auditu a to břímně, uh, to břímně m, důkazní je prostě na vás. Když jsem prostě přijal tady jako... M, 10 milionů korun na svůj účet, Aha. tak si toho zřejmě někdo všimne a bude se ptát. A pak to musím nějakým rozumným způsobem doložit, odkud to teda je. A nějaká jako takováhle story prostě. Ne, ta story by byla pravdivá, že Jenom... jo? Jo, jako... klidně může být pravdivá, ale tomu daňovému úřadu to bude jedno. Ten daňový úřad stejně může napálit tu daň. A na to bych, by byl, si myslel, jo, takhle, bych si já myslel. si já myslel. Respektive aha. tady opravdu si myslím, že to by byl případ, který by bylo dobrý si pečlivě jako projít s nějakým právníkem. No. Tuším, že nad 100 tisíc korun daňového úniku je to už jako trestný čin a to už prostě potom není legrace. Takže. Mhm. takže já nejsem ten daněř a ten, ten právník. No mě by zajímalo, jestli někdo třeba z diváků by tušil, jak se na tohle právně Aha. pohlíží. Protože právě mě tam na tom přijde dobrý to, že já vlastně ten Bitcoin neprodávám, někdo si půjčuje a někomu propadla zástava. A teď je hmm. otázka, kde tam vzniká vlastně ta... ta asi, asi, asi by, ten Berňák potom chtěl nějak jako hm, dokládat tak, aby to pochopil, že skutečně došlo k propadení té zástavy. Ale právě nevím, jak dost dobře potom tady to dokládat. no. no. Uh, jinak jako projekty uh, půjčování si proti bitcoinu jsou. Uh, bacha na to, záleží, jako byl tady velice uh, reputabilní projekt, zvaný BlockFi. Uh, kam uh, hodně lidí dalo hodně peněz, bylo to v New Yorku, bylo to regulovaný, byli zatím uh, známí lidi, známí investoři, stejně se to sesypalo, ty lidi přišli uh, ne úplně o 100 ale třeba o 80 jako toho vloženého bitcoinu. A když jako bitcoin mezi tím, vlastně uh, ono to sklobovalo, uh, myslím si, že snad na dně, na dně toho bear marketu, nebo zhruba někde u dna. Uh, a je, jako musí to bolet, musí to potom bolet. No. Uh, jsou, jako řekněme, i projekty, které se snaží na to jít jako nějakým multisigem, nějakým jakoby, trustless způsobem. Firefish je tady v tom asi docela zajímavý, ale jako, nedělám žádný endorsement, sám jsem to neskusil, jsem to normálně nastudovaný, jenom jako fandím uh, takovýmhle přístupům, když jsem to povede, bude to jedině dobře, ale zatím bych uh, já na to byl osobně docela ještě opatrný. Tady vidím, že nám uh, Jan Dvořák napsal do, do, režie, že likvidace půjčky je zdanitelná událost, takže je mm -hmm. to asi řeší. Super, Gordy, děkujeme. Takže děkujeme moc. A dále tady máme ještě další věc a to je věc, která se tady pořád opakuje, luky a další etf ETFK. No. Uh, Pepo, takže tvůj, nebo napřed asi divákům řekni, co jsou ETFK a potom tvůj názor a schválně, jestli se nějak shodneme uh, nebo ne, co si myslíme o ETFK. Tak pokusím se popsat ETF. -ka. Je to instrument, o kterém jsem dřív vlastně nevěděl nic teďka s tím, jak, jak se o tom během minulého roku spekulovalo a nakonec to bylo schválený. Tak trošičku jsem si něco načetl. ETF je Exchange Traded Fund, a je to instrument vlastně amerického finančního sektoru, kdy vy můžete obchodovat nějaký podkladový aktiva, komodity, historicky byly třeba zlatý, etf na burze, jako ve směs jako akci, řekněme, to si lidi jako dokážou představit, co je akcie. Tak můžete obchodovat bitcoinový nebo zlatý etf na burze s tím, že je obchodovaný v těch obchodních hodinách, není to 24-7 jako, jako, bitcoin. A to etf musí být jednak u jedný krytý bitcoinem. Není to vlastně derivát, není to jako futures nebo uh, nějaká obce, ale je to uh, derivát jedna k na podkladový bitcoin s tím, že vy si ho nemůžete z toho etf vybrat, ale uh, je to jakoby velice přísně kontrolovaný, regulovaný, že pokud máte bitcoinový etf -ko z uh, amerického finančního systému, tak uh, tam ten bitcoin prostě bude, dokud tomu systému věříte Věřit mu taky nemusíte. Proč ty etf Bitcoinový jsou vlastně tak zajímavý, Je proto, že určití jako ekonomičtí aktéři nemohli do rozvahy napřímo nakupovat bitcoin, protože mají různýma regulacemi stanovený, že můžou nakupovat jenom určitý typy finančních aktiv, mezi který spadají třeba ty schválený etf v případě Ameriky to jsou hlavně penzijní plány američanů, ty 401 k který musí být alokovaný právě do regulovaných finančních instrumentů. Nemohli jste si prostě jen tak jít koupit bitcoin za to někde na Coinbase a vybrat si ho, ale můžete si koupit už bitcoinový ETF ko A nebo to jsou finance rozličných institucí, firm a e, pojišťoven možná e, bank, nevím přesně, ale e, každopádně ty ETF jako takový jsou na úrovni e, akcí, dluhopisů, e, takže vlastně jako všichni, kdo potřebují nějaký regulovaný způsob expozice vůči ceně Bitcoinu, e, ho dřív neměli, nebo nějakým složitým způsobem přes Grayscale, přes Trust, ale se schválním etf od jako vysoce renomovaných finančních společností, jako je BlackRock, nebo Fidelity, nebo Fanek, tak ho získali. A proto vlastně vidíme i velký příliv kapitálu teďka do těch etf který už se potvrdil. Je to vlastně transparentní, kolik, jaký jsou ty inflows do etf -ek. Protože se potvrdilo to, o čem jako někteří analytici mluvili, že je tady velké množství kapitálu, který nemůže alokovat do bitcoinu, ale vlastně by hrozně chtělo. A se schválením těch ETF skutečně došlo k tomu, že ten kapitál se tam docela velkým uh, způsobem nalívá. A to do značné míry asi stojí za tím současným bull marketem. Michal Kavita se ptá, jestli si mohu normálně koupit ETF -ko a někdy viděl, že se ještě neobchodují pro litery. Já Myslím, že jo. Uh... Myslím, že, že už se obchodují, že to. Trvalo možná nějaký týden dva, hmm. než, než to bylo možné kupovat s retailem. Jak tady v tom jsem trošku slabší. Jako. Já myslím, že jo. Já si myslím, že, že normálně lidi si můžou kupovat hmm. a že už to dělají. A osobně si myslím, za mě jako nikomu bych nedoporučoval koupit ETF, když si může koupit bitcoin, protože to nedává smysl. Je to podobné, jako, proč nedržet ten Bitcoin na burze podle mě. No. Podobný důvod ještě o krok dál, proč nedržet etf -ko. Jako v České republice no v Evropě si nedokážu moc představit ten důvod, proč by někdo měl kupovat americký bitcoinový etf -ko. No. Když jsi v Americe a máš ten penzijní plán třeba, tak ono jako zlikvidovat ten penzijní plán bude finančně dost bolet. Takže tam jako, jako měl bych pořád bitcoin, řekněme, že ten člověk má KYC bitcoin, nějaký non-KYC bitcoin a nějaký ETF, jako, podle mě, pořád mi to přijde jako lepší si alokovat ten penzijní plán aspoň částečně do toho bitcoinního ETF než ne. Jo, já jsem si myslel, jako, prostě, proč kupovat ETF tam, kde můžu místo toho koupit bitcoin, tak to mi nedává smysl, ale zároveň jsem vlastně rád, že ty ETF jsou, Protože za prvý to z toho důvodu, který jsi říkal, ale za druhý si myslím, že to může nějaký lidi prostě přilákat i tímhle tím způsobem k bitcoinu. Mm -hmm. Že prostě třeba ty, že pro ně jsou třeba ty transakční náklady tak vysoký, protože o tom třeba nic nevědí, nebo netuší, jak si koupit rezort, nebo jim to přijde divný, nebo k tomu mají nějakou antipatii, yep. A přesto ETF -ko ho vlastně můžou mít. A mě potom přijde dobrý, že když ty lidi budou ty ETF držet, Uh, tak se to bude hrozně blbě zakazovat, protože mm -hmm. jako ten stát si bude muset vybrat, buď řekne, že bitcoiny jsou peníze prostě uh, jako drogových dealerů a teroristů, ale prostě když bude jako každý důchodce nebo někdo prostě mít ty ETFka, tak těžko bude říct jako, hej, tohle jsou peníze teroristů, takže mm. za mě jako vlastně existence těch ETF, je jako, mám k nim taky jako trochu ambivalent, jako já bych si to nikdy nepořídil, ale zároveň jsem hrozně rád, že to existuje a že se to někdo jiný pořizuje. Já k tomu mám takový uh, jako, hm, rozporuplný přístup, nebo uh, nemám na to úplně jasný názor. Na jednu stranu uh, ETF znamená velkou legitimizaci bitcoinu jako v očích jako mnoha lidí, protože když už je to obchodovaný jako standardní finanční instrument uh, těma největšíma uh, asset manažerama na světě, tak to prostě znamená, že to pak asi není ském. Jako tady to si prostě podle mě řekne jako běžný příslušník americké střední třídy. Za druhý, některý z těch lidí si budou trošku zajímat o to, co to teda vlastně bitcoin je, no. takže si přečtou třeba nějakého Seyfedina, uh, uvidějí na Twitteru nějaký ty bitcoinové memy, kde jako uh, memy jsou prostě obrovsky uh, silný způsob jako komunikace těch hodnot a těch myšlenek, no. takže budou vystaveni i ty myšlence jako self-custody, držení si bitcoinu. Um, a uh, taky, co se těch zákazů týče, uh, Tady ty finanční společnosti jsou prostě obrovský uh, lobbysti. Oni si to nenechají uh, zakázat. Jo, to, si přesně myslím to, taky. Uh, to se prostě jo. Proto si myslím, že v Americe jako nikdy nedojde už teďka Aha. k zákazu Bitcoinu. Jo. Může dojít třeba k nějakým konfiskacím a tak, jo. ale uh, ty finanční společnosti jo. si to nenechají nikdy vzít. A i ta konfiskace mi přijde... Uh, jako, že to by už to muselo být jako hodně špatný. No a to se se o tom zlatu mysleli taky a pak jim ho vzali. Ano, jo. To, to je takový, že si myslíme, jo. ale pak, pak... To je proto, jako uh, jsem taky i skeptický vůči uh, etf protože člověk opravdu nikdy neví, ta krize může tak. být uh, jako hluboká a uh -huh. uh, pak se na to šáhne. Ať už jako stoprocentně, jako to bylo 100%. se zlatem, anebo jenom třeba padesátiprocentně. Nějaká válečná daň uh, z bitcoinu, prosím, no. může to jednoduše přijít. Jo. A potom uh, je tam hypotetická možnost, který ale věřím spíš jako čím dál tím méně, když jsem potom studoval, jak ta že by se mohlo tvořit jako papírový bitcoin, jako dělalo třeba FTX. To znamená, že no. prodávají uh, poukázky na bitcoin, které no. vůbec nemají. Jako FTX tohle to dělalo. Na druhou stranu to byla uh, bahamská offshoreová uh, netransparentní burza vytvořená uh, uh, prostě nadrogovanýma magorama. <laughs> A to jako, brali špatné drogy ještě navíc a, a, a jednoduše ty ETFka nemají Ahoj. takovouhle strukturu. A, ale, ale jako pokud opravdu nevěříte tomu finančnímu sektoru, tak jedině je dobře, tak prostě Ahoj. to nepotřebujete. Jinak kouká se na nás přes 200 lidí a PrincePuk se ptá, Ahoj Urzo, jak velká hrozba si myslí, že jsou pro Bitcoin kvantové počítače? Ahoj. Já bych tohle postavil jinak. Já si myslím, že v momentě, kdyby kvantový počítač dokázal prolomit to šifrování, který se týká Bitcoinu, tak máme mnohem větší problémy na světě. Takže vlastně jako nedokážu kvantifikovat, jaká jsou hrozba. Předpokládám, že asi spíš menší, ale hlavně pokud by kvantový počítače byly hrozba pro Bitcoin, tak jsou především hrozba pro úplně všechno. Protože jako ten Bitcoin nepoužívá nějaký, jako slabší uh, šifrování, než používá hmm. ten Fiat, že? Hmm. Nebo ale nejenom Fiat, ono než používají všichni, kdo šifrují, prostě všechna komunikace, hmm. uh, která probíhá po internetu, takže v momentě, kdyby někdo dokázal uh, jako lámat ty současné šifry, uh, tak myslím si, že máme mnohem větší problém, než ten, uh, než ten Bitcoin, no. No, plus já k tomu podotknu vůbec, tady tomu nerozumím, proto se ptám lidí, kteří tomu rozumí. A v Bitcoinu, jako trofám si říct, že jsou docela chytrý mozky, i jako matematici, programátoři, lidi, co jsou, co třeba rozumějí AI, hodně si hrajou se AI a tak. A všichni, kdo jakoby mají podle mě tu kvalifikaci se vyjádřit kvantovým počítačům, tak říkají, že to, že to je vlastně sci-fi. Já si taky myslím, ale jako, myslím si to stejně, ale chtěl jsem podotknout tu důležitou věc, že jako často, když se řeší, jako co když třeba, jako já nevím, co když nebude internet, co když nebude elektřina, co, ale oni všechny tyhle ty věci podle mě ohrožují daleko víc jiný systémy než ten Bitcoin. Třeba hmm. kdyby byl nějaký blackout, tak lidi často říkají, co Bitcoin, když bude blackout, ale ta otázka je, co Fiat, když bude blackout, hmm. protože jako když bude blackout, uh, tak i kdyby prostě vyhořelo 99% bitcoinových nodů, tak to 1% to pořád obsahuje plnou informaci. Hmm. A tomu, když vyhoří 99% bank, tak je ten Fiat hajzlu, protože prostě najednou neví, že jo. Takže si myslím, že všechny tyhle ty blackouty a, a podobné hrozby uh, tak hrozí Bitcoinu vlastně taky, ale hrozí mu podle mě mnohem míň, než hrozí třeba Fiatu nebo spoustě dalších systémů. Jo, pořád je tady ta skutečnost, že Bitcoin je decentralizovaný, distribuovaný systém a mnohem jako rezilientnější a no. antifragilnější než uh, cokoliv ostatní. No. Já jsem právě použil slovo antifragilní, tam, kde nepatří. Já myslím, že je to tady. Já si myslím, že je úplně antifragilní. Myslím si, že je spíš rezidentní, nebo ne? V tom no, smyslu. No, já bych řekl, já, já si myslím, že jako antifragilní je, že všemožní útoky, zranitelnosti a tak ho právě posilují. Jo, ta, právě no, jako, takhle, tak jako tak Zlato asi... je robustní. Zla, jo. Zlato tomu je to jedno, Tomu prostě do toho můžeš mátit a tak, a vždycky ho můžeš jako případně rozstavit a zase z něj udělat tu hezkou cihličku ale Bitcoin je. Tím, že s ním třeseš, tak je, je jako lepší. Jako bráno takhle asi, asi jo. Uh, Petr Honc má otázku na PEPu. Přemýšlel si o tom, co kritizoval Šípák s nezahazováním transakcí a rostoucí velikostí blockchainu. A no. já nevím, co kritizoval Šípák, ale ty možná budeš vědět. Uh, já už si to dost dobře nepatuju a Aha. to je um, hodně specifická otázka, dobře, takže tak tak nepřemýšlel jsem o tom. Dobře, um, a tady další otázka. Uh, Lukáš Taník, zdraví. Můžete probrat problém security budgetu, jak ho vnímáte? Díky za vaší práci. Aha. Můžeš probrat problém? Oh, můžem. Jako problém security budgetu je buď takový, že uh, Bitcoin umírá, protože uh, jsou příliš nízké poplatky, nebo Bitcoin umírá, protože jsou příliš vysoký poplatky. A <laughs> my se prostě tak jako. Uh, pořád pohybuje mezi tady těma dvěma extrémama a ono to nakonec bude tak, že ty poplatky budou asi takový, jaký mají být a Bitcoin bude jednoduše fungovat, protože přináší lidem hodnotu, protože funguje jako nestátní peníze, ať už jenom v některých částech světa, jenom pro některé lidi, anebo možná jako do budoucna všude. A jako nemyslím si, že vlastně ten security budget je až tak zajímavý téma. Všechno, jako všechny možný Mentální modely ohledně security budgetů podle mě byly probraný jako tak v roce 2017 už. Uh, u lidí, kteří teďka jako nadhazují ten security budget, se setkám s tím, že neznají tu starou debatu. A není to potom vlastně až zase tak zajímavý téma. Uh, jednoduše, pokud Bitcoin má hodnotu, bude poptávka jak po té peněžní jednotce samotné, tak po. Uh, block space, to znamená možnosti uh, převádět si tu peněžní jednotku. A lidi budou platit za to, že můžou převádět tu peněžní jo. jednotku uh, v, v tom blockspaceu. A to zajistí přežití Bitcoinu. Já si myslím to samý, a hlavně si myslím, že uh, vlastně čím jako pořád budou lidi, kteří budou chtít uh, dělat nějaký transakce on-chain, zejména když budou levný, protože třeba. Já jsem přesně příkladem toho člověka, který dělá transakce on-chain v podstatě, i když jsou drahý, jako drahý, protože se nedělám za stolik, mm -hmm. ale vlastně v momentě, kdyby, kdyby ty transakce byly vlastně moc levné, tak spousta lidí, jako třeba já, se vykašle na nějaký nadstavby nad tím chainem mm -hmm. a budou si to přímo uh, jako řešit sami, což vlastně bude živit ty, ty těžaře mm -hmm. a v momentě, kdy budou drahý, tak ale budou drahý, protože jich je hodně, že takže oni nebudou drahý jen tak, hmm. takže potom jako ono se těžko může stát, jako v momentě, kdy to podle mě tu síť lidi budou chtít používat, uh, tak si ji uplatí hmm. a myslím si, že tam neexistuje nějaká, jako přijde mi, že z ekonomického hlediska tam funguje to, je to takový to jako, uh, kdyby nebyl stát, kdo by stavil silnice, prostě v momentě, kdy tam existuje ta poptávka, tak podle mě se to uživí už jenom z toho principu, že tam existuje ta poptávka, protože mm -hmm. když budou lidi potřeba to převádět, tak budou chtít platit těžařům a čím víc to budou potřeba převádět, tím víc budou platit a jako rozhodně no. je To Je to dynamický systém. Prostě. Aby ten Bitcoin umřel kvůli tomu, no že jsou moc nějaký poplatky, protože ty poplatky se podle mě budou automaticky tržnýma silama přizpůsobovat tomu, aby ten bitcoin neumřel. Že? Mm -hmm. jo. Je to vlastně podobná starost, jako když se na začátku 90. let v televizi bavili o tom, jestli stát má pořád provozovat ty prodejny potravy jo. na malém městě, protože co když co když to nebude mít toho provozovat, jo, já, tak přesně, tam jako, tak ty lidi budou o hladu, ale hold prostě, pokud ta poptávka je po určitým Uh, artiklu, statku, tak to trochu poskytne. Jo, uh, jako Bitcoin uh, může skončit, zemřít z různých důvodů, ale nemyslím si, že by to bylo proto, že je jakoby nízký security budget. To, to by byl jenom symptom toho, že uh, se Bitcoin neujal z nějakého jiného jo, jo, důvodu. Ano, souhlasím. Vlastně, jo, ano, když by... Jako když by Bitcoin z nějakého důvodu lidi nechtěli používat, tak by si potom byli schopni neuplatit těžaře, ale přesně jak no. říkáš, to je proto, že ho nechtějí používat jo. a ne proto, že by. A, a potom jako je to asi správně, ať to potom jako umře, jo. protože asi to znamená, že v takové situaci máme něco lepšího. Jo, přesně tak. Jo, s tím, s tím, s tím souhlasím. Uh, Dominik Heister má zajímavou otázku, ptá se mám otázku na Pepu. Myslíš, že by bylo reálné, aby stát zakázal používat non-KYC Bitcoin a trakoval velký transakce z blockchainu a povolil používat Bitcoin pouze bankám. No, to je reálně asi tak, jako že Bitcoin zakáže drogy, ale e, drogy vyhrály tu válku proti drogám, protože ano. zase jsme tady u e, přirozené poptávky. E, pokud mají lidi prostě poptávku po nějakém statku, taký trh bude nabízet. To znamená, pokud lidi budou preferovat používat jako privátní bitcoin, například protože žijou v nějaké totalitní společnosti, v nějaké perzekuční společnosti, což pokud by stát tady to jakoby začal perzikovat, tak to je známka právě toho, že žijeme jako v docela v těžkých časech. Uh, tak bude poptávka potom mít ten non-KYC Bitcoin. A když bude ta poptávka, tak bude nabídka. To je vexel. Uh, proto právě jako tady ta služba pro ten non-KYC peer-to-peer uh, se jako směnu Bitcoinu se jmenuje Vexel, protože Vexel byl vlastně za komunismu to samý. Lidi měli poptávku po zahraničních platebních jednotkách, po valutech, po uh, jako lepších penězích v té době a uh, byl obrovský uh, šedý černý trh právě s tady těma peněžníma jednotkama. S Bitcoinem to je to ještě mnohem jednodušší, protože si nemusíme předávat jako nějaké papírky, které můžou být padělaný, můžou no. je u vás najít. Bitcoin lze jako směňovat a vlastnit naprosto privátně. A je to nereálný, jako prostě stát neumí efektivně uh, zakazovat a vynucovat zakazování věcí, po kterých existuje skutečná poptávka. Tak to, co může udělat, je, že bude exemplárně trestat nějaký lidi, no. což je blbý, no. uh, tím to nevymítí, ale ono je to podobné jako s tou válkou proti drogám. Ty drogy to neprohrály, ale prohráli to nějaký lidi, co, uh, co se děje Jasně, má za to začít spoustu uh, jako negativních uh, dopadů potom že se zvyšuje třeba potence drog, když jsme u těch drog, že ten obchod s drogama je prostě nebezpečný, protože se toho chytnou jako kriminálníci, ne jako standardní podnikatelé, takže stát může určitě zhoršit tu zkušenost jako výměny bitcoinu, ale nevymítí. Ale pokud by tady k tomu jako mělo k tomu jako docházelo, byly náznaky, tak to musíme brát jako lakmusový papír k toho, že v takovém státě prostě nechcete žít. A potom Aj. potom uh, Bitcoin je vlastně nejlepší jen. naděje ano. na to, jak z takového státu odejít a zachovat jo. si většinu svého bohatství. Jako tohle je na tom dobrý to, že vlastně já můžu odejít a nemusím mít ani nic, že jo? protože hmm. si můžu pamatovat ten sít a v momentě, kdy si pamatuju sít, tak můžu překračovat hranice a můžu mě udělat celotělovou prohlídku jo. a já si potom koupím ten trezor na druhé straně a nikdo neví. Můžeš. Nejprivátnější, zároveň možná jako docela i rizikový způsob, jak si takhle převíst to bohatství. Já osobně bych to možná řešil tím, že pokud máš jako v zahraničí někoho hodně důvěryhodnou, tak mu prostě to převedeš dopředu. Ale uh, záleží hodně A na prostě, osobní situaci. to uh, Protože to můžeš zapomenout. Jsem prostě ve stresu. Uh, já si uh, i teď? Uh, já to nedoporučuju. <laughs> jako bez praktice, je opravdu se, uh, na svoji paměť, obzvlášť za takové situace, kdy ve stresu, ve strachu utíkáš prostě z nějaké země a neseš se v hlavě. Bych nějaký tě, když zloky. bych se učil v tom strachu a stresu, tak jo. Aha. Ale já už si ten sít pamatuju mnoho let a jo, pamatuju tak, si ho pořád. Pak to budeš takže, mít nějaký dlouhodobý paměť. Takže třeba. to mám už zapamatovaný tak, že já prostě svůj sít normálně zadám, když potřebuju. Takže mhm. si ho. Uh, takže si ho nemusím nic, uh -huh. uh, takže vždycky, když je ten uh, update toho firmware na tom trezoru, tak je to máte zapsaný sít, no mám ho v hlavě, <laughs> no tak si to vymáš a tady ho zadám znova. Takže, takže tohle jako tohle taky funkční, no. Hele, Om711, a to se ti bude líbit, ti tady píše. Ahoj Pepo, chtěl bych ti moc poděkovat za varoba, varování před bankrotem Celsius Network. Dal jsem na tvou radu, a vše, kromě pár shitcoinů, jsem přesunul na trezor. Asi za pět dní na to zastavili výběry, takže tady si někomu Super, to je, to slyším hrozně rád, jako kvůli tomu, to vlastně děláme, jako my, bitcoinoví edukátoři, když můžeme tak někomu pomoct, tak by byla škoda uh, prostě mlčet. No. Když vidíme jako scam, tak musíme volat scam. Uh, já si třeba osobně myslím, že uh, ta Binance taky může mít časem problémy. Obecně doporučuji, prostě nedržte to. Nedržte to na těch burzách, nedržte to u žádných jako zprávců, e, m, nejsou to vaše klíče, nejsou to vaše bitcoiny. Přesně tak, no. Takže tady máme ještě další tip na Binance, kdo drží na Binance, aby až tady bude Pepa příště, jste mohli psát děkuju Pepo. Já, Já jako samozřejmě Bitcoinu doufám, že se to nestane, protože stejně tam jako zahučí spousta lidí, který si nedají říct, ale uh, proč mít tady tu starost? Prostě no. naučte se, naučte se pracovat uh, s trezorem klidně na začátku jako s menší částkou, jednoduše, single seed, bez passphrase, uh, udějte si transakce, udějte si obnovu uh, ze seedu, uvidíte, že to není vlastně fakt nic složitýho. Hele, uh, ohledně toho varování před skemama, uh, mě vlastně tady, když tady byl Kicom a nejenom on, uh, to, to říká víc bitcoin maximalistů, kterým já třeba často vytýkám, že jsou na můj vkus zbytečně agresivní, Uh, tak právě říkají, že jsou agresivní proto, aby chránili lidi před tímhle. Mm. A mně trochu přijde, že třeba ty zrovna jsi případ bitcoinového maximalisty, který není agresivní a stejně tady minimálně uh, OMAS 713 ochránil uh, před tímhle. Mm. Uh, co si myslíš o bitcoin maximalismu a jeho komunikaci a vlastně jako takovýmu tomu, jako mně, mně fakt přijde, že to, že to spousta těch bitcoin maximalistů dělá jako příliš uh, prostě hrubě a že to za mě zbytečný. Jo. Tak o Bitcoin maximalismu si myslím, že uh, jsem Bitcoin maximalista. Uh, občas to doplňuji o to, že jsem bullshit minimalista, <laughs> protože uh, opravdu, jako uh, vlastně skoro všechno uh, v tom prostředí krypto je bullshit. Uh, jako pár věcí, co nejsou bullshit, uh, jsou řekněme Monero, uh, určitý stablecoiny. Ale mají prostě svoje rizika, a podle mě trade-offy takový, že Bitcoin je pořád lepší. Takže pro mě je tady skutečně jenom Bitcoin. Um, no, a potom jako je celý spektrum Bitcoin maximalistů od toho, že tak jako edukovaně vysvětlují, proč je lepší se jako fokusovat jenom na Bitcoin. Tam bych zařadil možná třeba Stefana Liveru, toho mají všichni rádi. To jako je to Bitcoin maximalista, který je netoxický, slash často říká, že je netoxický Bitcoin maximalista, taky to na něj hezky sedí. Uh, a pak jsou na druhé straně spektra uh, lidi, uh, ani nevím, prostě jako klasický Bitcoin Twitter, uh, kde to je jako opravdu ostrý, někde uprostřed je možná um, ze svonu Cory Clipston, který uh, do skemerů jako byl sang Bankman Freed. Uh, uh, jak se jmenoval, uh, mašinsky, z Celsiusu, ten do nich opravdu šil. Říkal jim prostě, že jste podělaný podvodníci, lidi přijdou peníze, lidi si myslí, že je toxický, zbytečně toxický, ale ve všem měl pravdu. Jako, uh -huh. On takhle postupně odhalil jako všechny tady ty velké skamery, které potom popadaly a uh, fakt jako mu všichni nakonec dali no. za pravdu. Takže je to celý spektrum uh, vždycky mi přijde trošku úsměvný, když někdo jako šmahem odsuzuje všechny Bitcoin maximalisty, že jsou toxický, přitom to prostě není pravda, je to celý spektrum, není žádný uh, centrální jako marketing, centrální marketingový oddělení Bitcoinu, zatímco shitcoiny mají často jako svoje marketingové oddělení a marketingové budžety, takže u Bitcoinu je to prostě na té komunitě a v té komunitě jsou všemožní typy a uh, když se vám to nelíbí, tak si ty lidi třeba blokujte na Twitteru, Uh, ale jako uh, myslím si, že lidi jako třeba Stefan Vera kolik, kolik klipsn, opravdu stojí za to poslouchat, protože vás ochrání před uh, dopadama těch skémů. No já si, jako, já si, myslím, že jako ten, taky si nemyslím, že sám o sobě maximalismus je toxi, toxický, ale jako daleko častěji z nich vidím ty toxické projevy, uh, od tebe třeba ne, což se mi jako líbí, uh, a přijde mi to, mi to právě trochu zbytečný, když je, to, když je, to, moc útočný, protože si myslím, že to kolik nám může dělat i medvědní službu tomu. Ale zase nechci to jako házet jenom na Bitcoin maximalisty, protože jako za mě naprosto legendární byla přednáška od Mario Havla v Polis, který vlastně říkal za mě myšlenku, s kterou bych hodně souhlasil. Jako, hele, jste maximalisti, tak OK, ale nemusíte se srát do těch, kdo to, nicméně. To by bylo všechno moc hezký, kdyby tu přednášku, celou nepojmenoval Bitcoin kokotismus. A kdyby Bitcoin maximalisty neustále v té přednášce neoznačoval za Bitcoin kokotisty. Takže potom říká jako, hej, jste strašně toxický, vy kokotisty. A mě to vlastně přišlo... A tak on je slovák, tam je to takový normální slovo, ne? <laughs> no jako řekl bych, že ve slovenštině je kokot prostější než v češtině, jako. Myslíš? Mě vždycky přišlo, možná je to... Tak tím, já myslím, že ve slovenštině jako jako čurák. Jako, myslím si, jako, že... Ale přijde mi, no, právě, že tady jako to uh, slovo na jako neřekne, že zase tak často. A u Slováků jsem to slovo na jako, jako docela často. A možná je to tím, že se znám jako s a, a tak. A, no a... ale jako a <laughs> jako možná to mám, to, to mě zajímalo, jestli mám nějakého Slováka, ale mně přijde jako kokot ve slovenštině, asi tak zprostý jako čurák v češtině, ale možná, možná... Těžko říct. Nevím, no. Možná to může uh, uh, diváctvor soudit. Jo. Uh, jo. ale, um, no, ono, jako vždycky, když je někdo, jako, uh, toxický, tak je to ten engagement, tak to prostě bude vidět. A ty lidi no. to vědějí, jako, uh -huh. lidi jsou prostě, třeba typický příklad, <coughs> NVK, uh, zakladatel Coldcardu, je na Twitteru, jako, úplně vyšinutej. Ale když se s ním setkáš potom na konferenci, tak je to takový hodný yeah. strýda. Mm -hmm. A se všema se rád jako popovídá, usmívá se, i s náma jako s trezoru se baví. Yeah. Teďka jsem uh, na Madejře v Bitcoin Tlatys byl s ním v panelu a bavil jsem se předtím jako s panelama z ostatních jako hardwareových peněženek a tak jsme si říkali, to je ten NVK, co to zase bude, jestli tam jako nezačne jako, uh, rozmazávat nějaký svoje... Uh, Svoje prostě bludy Aha. a to byl jako tak jako míru milovný medovej panel, až, to bývá, no. až mě to jako překvapilo a to je přesně ono, uh, ten člověk má jako dobrý marketing, dobrý mm -hmm. engagement tím, že šije do ostatních jako Já. na Twitteru, ale na skutečnosti takový není, mm. prostě to některý lidi to dělají cíle nějaký takový marketing, protože to prostě funguje. Já. Petr který má takový vtipný komentář, tohle je stream pro urzové fanoušky z bitcoinové sféry a té drogové, ne? No tak oni se můžou projít, protože když si chcete kupovat drogy, tak se to dá dělat. No dobře, spíš monerem. Asi monerem, no. To já nevím, to jako můj svět. Lukáš Tejskal, co když jednou nebude existovat hotovost, bude tu pouze CBDC a bitcoin bude v EU postaven mimo zákon? To je hezký, to je dobrá otázka. Pokud budou fungovat CBDC a nebude fungovat hotovost, dokážu si představit země, kde by to mohlo nastat. Západní, severní Evropa, tam jako hotovost je jako špinalá, prostě braná, jako že s tím se jen tak jako nenakládá. V Norsku mě překvapilo, že se člověk vůbec nesetká s hotovostí třeba. CBDC si myslím, že je až moc velký sousto na to, aby se skutečně mohlo povíst jako v nejbližších letech. Tam jsem jako relativně skeptický. Ale hypoteticky řekněme, že se to povede. Zrušení hotovosti, nástup CVDC. Vždycky je lepší být spíš paranoidní v tomhle. Potom si myslím, že v takových zemích začne fungovat Bitcoin jako skutečný alternativní peníze. Že lidi budou preferovat uh, být placený přímo v Bitcoinu uh, v šedé ekonomice. To znamená, že nějaký taxikáři, číšníci a takhle budou prostě vyžadovat uh, uh, například zpropitný uh, nebo přímou platbu v Bitcoinu. Uh, bude těžký uh, udělat exit ze CBDC do Bitcoinu, ale vlastně to podlomí peněžní vlastnosti spíš toho CBDC než Bitcoinu. Bitcoin potom budou jakoby ty pravý peníze. Obdobně jako třeba za Sovětského svazu prostě lidi nechtěli držet ty sovětské peníze. Každým způsobem se snažili dostat k dolarům až ty dolary fungovaly jako účetní jednotka prostředek směny i uchovatel hodnoty. Mm -hmm. Jako, myslím si, jako to, je, to je potom otázka, ale myslím si, že by to mohlo pak taky způsobit větší přijímání toho, toho Bitcoinu. Napřímo. No, no, jako, jako lidi, napřímo, lidi nebudou uvažovat potom o Bitcoinu, jenom jako, že si ho kupují, že do něj investují, no. spekulují na ně, ale že to jsou jako takové trošku reálnější peníze, než to, co nám tady ten stát mm -hmm. poskytuje. Protože jako taky situace kdy budeme mít CBDC bez hotovosti a bez možnosti směňovat CBDC do Bitcoinu, pravděpodobně znamená, že ty CBDC budou mít tak jako mnohem horší vlastnosti ještě než ten současný fiat. Buď bude mít vyšší inflaci, nebo bude třeba jenom sektorově platný, bude mít omezenou časovou platnost se všema tady těma vlastnostmi se vlastně už experimentuje a uvažuje se o nich. A plus ještě další věc, která sice jako se řekne, že je jako by ta blbá, ale mě přijde vlastně jako určitě tady budeš mít spoustu lidí, kteří budou potřebovat páchat nějaký buď zločin, anebo aspoň zločin bez oběti, mm -hmm. uh, který, a když bude CBDC, tak budou mít problém a pro tyhle ty je to další incentiva přecházet někam jinam. Mm. A ten Bitcoin nebo Monero je pro ně takový uh, něco, po čem se dá docela dobře sáhnout. Mm. A ty lidi to budou a vlastně čím bude ten, vlastně napadá, čím víc bude ten stát restriktivní, tím víc lidí bude potřebovat uh, dělat uh, transakce mimo CBDC, a tím víc budou potřebovat nějakou alternativu, což může být ten bitcoin. Že? Protože jako jedna věc je, že teď vlastně ty zločinci můžou si platit fiatem, ale prostě jako někdo bude potřebovat platit třeba za ty drogy nebo za něco. Jako když bude žít v restriktivním státu tak jako typický zločin je úplatek úředníka. A ten úředník ne, nebude chtít úplatek v CBDC. Jo, přesně tak. On bude chtít jo. úplatek v něčem uh, jako, v funkčnějším. A jako je fakt nasnadně, že to nebudou uh, flašky, vodky uh, nebo cihličky zlata, že to bude prostě bitcoin, hmm. který, je, který má právě ty jo. peněžní vlastnosti uh, mnohem lepší. Jo, takže to vlastně, vlastně na druhou stranu Tady v tom trošičku platí. To je vlastně ta antifragilita, jakoby, že čím hůř, tím líp, hmm. že čím víc ten stát se bude snažit uh, jako vytlačit ty, čím víc se stát bude snažit mít kontrolu nad veškerýma peněžníma tokama, tak tím víc lidí nažene vlastně do nějakých uh, jiných řešení, než je ten Fiat, což bude třeba ten Bitcoin, nebo Monero, nebo něco hmm. takového. No. A, tak, a na to se tady ptá víc lidí, třeba Gamendel, ale pak se tady ptá Radim Holub tebe, uh, Chtěl bych se zeptat Pepi, nemá nějaké nové, nové informace z ČKMA. Před deseti měsíci byla konference Efektivní stát partner kryptoprůmyslu, tak zda se to někam posunulo, díky. Já tady v tom bohužel, nebo prostě nejsem angažovaný, <těk> Prostě uh, zasvětňuje, vůbec to je. To, to je Česká kryptoměnová asociace. Aha, to nemůže, že existuje. A doufám, že to nějak jako nepopíšu špatně, ale jak to vnímám, tak co oni dělají, je, že se jako baví se státem, Aha. částečně v rámci jako lobby za lepší prostředí. Zakladatelé nebo jako součástí té asociace jsou rozhodně jako český bitcoinový burzy a směnárny, který řeší ten problém, že uh, nemají bankovní účty, že prostě banky, uh, protože považují bitcoin za něco jako uh, rizikovýho, nekalýho, tak jim ruší účty, takže jeden uh, jeden jako ze směrů té lobby je uh, vlastně udělat jako nějaký právo na bankovní účet, to je jedna z věcí, který, kterou se zabývají, co vím, další je že se snaží zavést uh, vlastně časový test u Bitcoinu, jako je u akcí. To znamená, že po nějaký určitý době držení nebude žádná daň z kapitálového výnosu. Uh, je to uh, jako hodnotný, fandimím, ale já jsem se uh, toho jako nechtěl účastnit, protože se nechci bavit s politikama a úředníkama. A Tohle je necháv, to něco, co uh, by mě prostě zabíjelo. <laughs> jo, to hodně rozumím. Uh, to je zajímavé, že vlastně takhle to máme skoro v každém oboru anarchistické činnosti, uh, že jsou tam nějaký lidi, kteří do toho jdou a, a já, já jsem rád, že to jsem jsou. Jsem za to hrozně jsou. rád, že já, jsou. Že, že jsou a to máme úplně stejný prostě ve vzdělávání a podobně, že prostě hmm. někteří z nás mají ty nervy na to jít se bavit s nějakým ministerstvem a někteří z nás na to ty nervy nemají. Takže a, a vlastně je super... Mně se potom, mě vždycky potom hrozně líto, když se ty lidi nadávají za to, že a fuj, a ty, ty no, sehovišťa, třeba podobně jako když, já nevím, je to trošku odskok, ale že třeba Dominik Stroukal je v nervu a spousta libertariánů řekne fuj, ty. a já jsem rád, že je v nervu, že já bych chtěl mít celý nerv složený z Dominiku Stroukalu, no, jako já bych tam nikdy nešel, ale přesně, jako jsem fakt rád, že někdo, kdo tam jde protože prostě a tím radí Dominik, než aby jim prostě radil sedláček, že? Jo, <laughs> krásně, krásně no. řečeno. Je to tak, jako každý jsme každý máme jiný zázemí, jiný preference, to je jako vlastně esenciální podstata individualismu, který jako libertariáni si myslím, že docela dobře chápou, a proto jsou lidi, kteří jako si vlastně užívají to, že se baví s těma zabedněnýma úředníkama mm -hmm. a politikama a dokážou je o něčem přesvědčit, což je super. Abych to jo, nikdy nedokázal. no. Uh, jinak tady nějaký k ETF-kům. Petra Machala píše, pro vaši informaci, v Trading 2012 mám uh, bitcoinové etf jako view only uh, a Adam Vultur na to odepisuje, na FIO už se dá koupit vyskyt. Mm -hmm. Co, no. Já myslím, že přístup toho retailu k těm etf je o tom individuálním brokru. Vím, že taky v Americe do nějakých těch poradenských sítí, že to bude trvat jako měsíce, než mm -hmm. budou moci jako ty finanční poradci tady to nabízet, takže je to zase nějaký spektrum těch přístupů, ale myslím si, no. že běžný američan střední třídy s tím penzijním plánem jako může bez problému udělat tu alokaci do etf -ka. Jsem si tím jistý, protože byl ten problém s tím Vanguardem, tuším, nějaký velký jako americký broker, který, ačkoliv té etf byly schválený, oni prodávají jako přístup k etf tak odmítli tam dát ty bitcoinový etf tak to způsobilo jako poprask na no. Twitteru a hodně lidí jako uh -huh. říkalo, že odchází uh -huh. od tady té banky nebo toho brokera uh -huh. jako k iným, který to uh -huh. už teďka umožňuje. No, tak prej asi na FIO by se to dalo. A, uh -huh. ale jak říkám, a znovu bych upozornil, když se tady jako se, se, píše a říká, jako nevidím důvod, proč, když mám teď něco u FIA, proč bych to nevzal a nekoupil si přímo nebo nevyvexoval, prostě, protože proč bych chtěl. A stejně tak nevidím důvod, proč držet to na nějaký burze nebo tak. Ono prostě, jako asi, když tím někdo chce, jako jediný co, tak když tím někdo chce vložně spekulovat, tak to na té burze mít potřebuje. Hmm. Na druhou stranu, a jako, ale to potom není, to, to potom můžete spekulovat jako s čímkoliv. Já opravdu netuším, jak je to u těch ETF se zdaněním. Asi tam bude jako daňový důvod, že možná je to přes ta ETFko jednodušší, výhodnější než jít někam na Bitstamp, tam mm -hmm. nakoupit a potom no. prodat. Jasně. Ale netuším dost dobře. Tak a protože nám tady trošičku uh, utichly dotazy a dívá se na nás docela hodně lidí, už jsme někde na nějakých 230, uh, tak bych se zeptal tak na další téma a to je ta Afrika, protože Tebe zajímá Bitcoin a Afrika. Mm -hmm. A já o Bitcoinu a Africe vím jenom vlastně to, co mi tady řekl Sláš, když tady byl teď chvíli před tebou. Jo. Uh, takže pověsme mi o Africe. Jasně, tak čas nějaký máme. Máme, no, říkali jsme, jo, pro diváky, abyste věděli, uh, Pepa říkal, abychom to tak nějak se snažili blížit k té devátý, abychom končili. Takže sice ještě máte tři čtvrtě hodky. Ale nepromarněte je, protože potom, když vás tam spousta nahrne dotazy, tak třeba se na ně nevstane. Tak já řeknu uh, celý ten příběh, jak jsem se dostal k Bitcoinu a Africe. To začalo vlastně v roce 2022. Do té doby jsem uh, tak nějak slýchával o tom, že jako Bitcoin je... Uh, osvobozující pro ten globální jich, ale nikdy jsem neviděl nic konkrétního. To bylo spíš takový narrativ, co bitcoineři měli, že uh, banking the unbanked, ale byla to jako taková spíš teorie. Tohle taky tak nějak slýchám. No, někdy do roku, do, uh, roku 22. Na, uh, někdy asi v lednu 22 vyšla kniha Alexe Glací na Check Financial Privilege. Je to jenom v angličtině, do češtiny to zatím přeložený nebylo, ale velice doporučuji Alex Gladstein Check Your Financial Privilege, protože tady ta kniha mi hrozně otevřela v oči v tom, že už se to děje. Že tady to banking the unbanked a používání bitcoinu v represivních režimech v zemích prostě s mnohem horší mafiatní než si dokážeme představit, tak je Bitcoin skutečně používaný. On, celá ta kniha je vlastně soubor příběhů a rozhovorů s lidma z Kuby, Argentíny, Um, Jižní Afriky, uh, Palestiny, Iránu a takovýchhle jako, uh, zemí, kde by člověk jako neočekával vyloženě, jako, že bude nějak jako používaný bitcoin. A tam se dozví, že ten bitcoin jako je tam používaný a zachraňuje životy vlastně. Uh, potažmo umožňuje těm lidem uh, utíkat z těch režimů. Venezuela tam taky byla a tak to mi přišlo jako velice zajímavý, jako wow, prostě konečně se to děje, konkrétní lidi, který si můžete prostě dohledat potom na Google, že jako jsou to reální lidi, kteří třeba veřejně mluví o tom, jak utekli z Venezuely, jak je ve Venezuele nebo na Kubě používaný Bitcoin. Velice edukativní. Potom jsem se s Gladstínem setkal v Miami, na Bitcoin Miami 2022. Říkal jsem mu, jako, že teda wow, to je jako fakt super. On mi řekl, ať přijdu na konferenci v Oslu Oslo Freedom Forum, který byl někdy v květnu 22, protože tam se můžu setkat s těma lidma, o kterých píše v té knize. Mm -hmm. A tady upřesním, že Alex Gladstein je Chief Strategy Officer v of Human Rights Foundation, to znamená nějaký ředitel strategie v nadaci pro lidský práva. Human Rights Foundation je jako ještě předbitcoinová americká nadace, která podporuje dizidenty, podporuje například ruský dizent, postsovětský, ale i v Africe, v Jižní Americe, prostě kde jsou jako totalitní režimy, tak oni se snaží proti tomu bojovat, včetně třeba i Severní Koreji a podporovat aktivisty, dizidenty. A Gladstein uh, dělal v Human Rights Foundation, uvědomil si tu sílu bitcoinu jako nestátních peněz uh, a začal jako tady to téma otevírat právě uh, v prostředí těch aktivistů, těch lidskoprávních aktivistů. Uh, takže jsem dojel na Oslo Freedom Forum. Uh, a to byla úplně úžasná konference, to byla jako do té doby nejlepší bitcoinová konference, na který jsem byl, protože to nebyla bitcoinová konference, protože to byla lidskoprávní konference, kde právě byli lidi z těch represivních režimů. Jeden člověk, tuším, že nějaký bývalý venezuelský kandidát na prezidenta a lídr jako opozice, ten strávil asi sedm let na samotce ve vězení jako brutální příběh a potom jako s pomocí jako bitcoinové komunity částečně se jako dostal ven a teďka jako veřejný veřejný speaker, tak prostě takový hlavní může pomoct Bitcoinová komunita dostat se zvěření? No, e, tím, že prostě poskytneš prostředky, e, tím, že jsi schopný vůbec do takový země jako Venezuela dostat nějaký prostředky, ty místní to tam už potom třeba vyvexlují. si tam někoho uplatil, nebo? E, jako nevím konkrétně, jako... Protože při... mě to přijde zajímavé. Jo, jo, jo. Ale, ale jasně, budou tam nějaké nějaký uplatky, nějaké prostě nakupování medicíny e, a ta, prostě... Takovéhle věci. A uh, takže lidskoprávní konference, kde slyšíš příběhy tady toho typu, uh, různé uh, vojenský chunty z Afriky a takovýhle, jak proti tomu lidi boju. A do toho uh, taky ty hardcore bitcoineři, který jako vysvětlujou, stačí si stáhnout prostě nějaký aplikace, udělat si třeba nějaký fundraising přes jako uh, bitcoin a nikdo to nemůže zastavit. Ty represivní režimy jako můžou zastavit uh, toky, které jdou přes... Uh, přes různé ty remitenční společnosti, přes Vizu, PayPal a tak dále. A to je čím dál tím horší dostávat jako peníze z a do nějakého toga takovýchhle zemí. A přes jako Bitcoin je potom vlastně jediný způsob, jak to jde. takže tam se jako hodně otevřelo tady téma a potom já jsem vlastně v Trezoru přinesl tu myšlenku, že bychom se mohli nějak jako zapojit do uh, bitcoinové edukace v Africe a v tom mm -hmm. obecně v tom globálním jihu. Uh, takhle vznikla uh, iniciativa Trezor Academy. To nevím, jestli jste mi Pepa, pracuje v Trezoru. Ano, pracuji v Trezoru a primárně se uh, zabývám právě Trezor Academy, což je jako nezisková iniciativa uh, bitcoinové vzdělanosti v Africe. Uh, na Podzim 22, je to trošku obšírnější jako příběh, ale... Nevím, se to líbí, je buď klidně dál obšírně, já si to užívám. Na, na Podzim 22 potom uh, jsem jel na první Afrika Bitcoin Conference. Krásná souhra těch událostí, jak se to v tom roce 22 jako všechno jako sešlo. Uh, protože byla první Afrika Bitcoin Conference uh, v Ganě, v Fakře. Uh, a v Africe do té doby byly jako blockchainový a shitcoinový konference a spousta podvodníků a nic jako solidního bitcoinového tam vlastně nebylo. A právě, že Farida Naburema, což je paní, která je v exilu, tuším, že Stoga, tuším, Stoga, a že je někde, teďka prostě vlastně nevím, kde, myslím si, že někde v Evropě, a účastnila se právě toho Oslo Freedom Forum, tak ona uh, se ujala toho, že uspořádá první bitcoinovou konferenci, která bude jako panafrická, to znamená mm. pro všechny jako z Afriky, okay. s tím, že uh, zasponzorovali účast hodně lidí jako z Afriky. Uh, Human Rights Foundation byl vlastně hlavní sponzor tady té Afrika Bitcoin Conference, takže jsem říkal, tam musím jet, to bude prostě skvělý. Um, jel jsem tam, um, potkal jsem, jako tam fakt to bylo panafrický, to znamená, že tam byli lidi třeba z 20 afrických mm. zemí, a slyšel jsem tam příběhy, jak prostě třeba v Somalsku vesnice přežívá díky tomu, že člověk, nevím přesně, jak se dostal k bitcoinu, že třeba těží bitcoin, prostě protože energie je po Africe spousta, jenom není dobře jako napojená a není dobře využívaná. Takže bitcoin se po Africe třeba těží docela hodně a ten kluk, jako říkal, že má vesnici v Somálsku která vlastně přežívá jenom díky Bitcoinu, protože je schopný jezdit jako do zahraničí, nevím přesně, jaká země to vedle Somálska byla, a tam nakupuje, nebo směňuje Bitcoin třeba za dolary a za to nakupuje ano, jako když medicínu. A jako těží? Uh, tuším, že to byl těžař. Aha. Tuším, že to byl těžař. A počkej, jak to, jenom jestli teda netušíš prostě, když... Jak se to tam jako teda děláš, jako když jako těží, když potřebuješ získat ASIC, ten ASIC miner, no. uh, což jako není a problém. budeš vlastně tu, energii. Tu, energie, tu energii, třeba, že máš malou místní hydroelektrárnu, která je využívaná třeba jenom na 10% jako kapacity. Jo, takhle. A ty zaplatíš uh, jako hodně nízký rate, který je ale pořád lepší než nula. Než nula. Jo, jasně. A uh, začneš využívat tu elektrárnu jo, na vyšší kapacitu. Vlastně vedle té vesnice je tam uh, uh, ta uh, prostě přehrada, nebo něco, nějaká elektrárna. No, nebo to může řeka, nebo, která je prostě s jako turbínou. A oni ale nemají dostatek, oni nemají dobrou tu síť, takže nemají odbyt pro to. Uh -huh. A on jim za těch 90% výkonu zaplatí málo, ale oni no, si myslí, že Může to být třeba uh, nějaký vládní projekt, který jo. je prostě uh, jako samozřejmě blbě naplánovaný. Uh -huh. uh, ten odběr elektřiny může být uh, třeba cyklický v sezóně a tak dále. A ty jako bitcoinový těžař máš tu kapacitu odebírat jako, uh, energii vždycky a ne vždycky potřebuješ mít jako uh, 100 toho výkonu, protože můžeš jo. ty zařízení občas prostě vypnout a tak. Jo. Uh, no a takovýhle případů tam jako bylo slyšet uh, docela hodně, tak jsem uh, si vytipoval jako uh, místní jako bitcoinový edukátory, se kterými bychom mohli dělat tu Teresor Academy. Akademie je, uh, to jsou bitcoinové meetupy, kde se lidi prostě sejdou někde v místní hospodě, uh, poslechnou si přednášky o bitcoinu, vyzkoušej si posílání bitcoinu přes Lightning uh, a uh, velice často jako pochopí, že to je mnohem lepší peněžní nástroj, než než to, co jim jako uh, ta vláda mm -hmm. uh, nabízí, yeah. protože centrální banka. A ty use case jako v Africe jsou různý, jsou jiný než tady. Uh, v některých zemích to jsou remitance, uh, například v té Nigerii je spousta emigrantů do uh, Británie a jiných evropských zemí a ty chtějí posílat peníze zpátky do Nigérie, ve Union si vezme třeba 10%, přes Bitcoin je to za nula, nebo nějakých 0,0 něco. To je jeden velký případ. Potom jsem slyšel hodně třeba rodin, který jsou středostavovský, chtějí poslat své děti třeba studovat do Evropy, a zase je problém třeba zaplatit školní někde z Gany no. nebo z Nigerie. Protože tam prostě nepošleš ty peníze. Protože je máš. tam nepošleš, nedostaneš dolary a neuděláš dolarovou nebo eurovou nebo librovou platbu. No. Protože když ji uděláš, jak možná ji uděláš, možná to bude trvat měsíc, než to projde, možná no. ti to mezi tím vrátějí a strhnou ti z toho ještě 10%. No. Uh, takže třeba je používaný Bitcoin na takovéhle platby, mm. docela specifický. Uh, no, a potom v některých komunitách, jako je Bitcoin asi v Jižní Africe, tam uh, vzniká takzvaná cirkulární ekonomika, kdy začíná být Bitcoin používaný na běžné platby prostě v místních malých obchůdcích. Z různých důvodů, například, protože v Jižní Africe je nebezpečný u sebe nosit hotovost uh, kvůli obrovské kriminalitě. Mm. Uh, a vlastně bitcoin. To je telefon. To, to je prostě uh, laciný telefon, u kterého nepozná, že v něm jako něco něco je a často jo. jako ty kriminálníci třeba zatím ještě nemají povědomí ani od. Ta, a jako je to opravdu napříč jako spektrem toho, uh -huh. jak můžeš Bitcoin používat a a Africe a, a jako platí se tam čím jako on-chain nebo Lightning nebo primárně Lightning všechno jo. jako uh, f... V době mi přišlo, že všechno je vlastně voleto v Satoshi, takže hmm. jako ne úplně dobrý. Postupem času se začíná prosazovat peněženka Blink, která mi přijde lepší, dřív to byla Bitcoin Beach Wallet, jako ze Salvadoru. Tam aspoň víš, kdo zatím stojí a jako můžeš se s ním bavit hodně, jezdí na bitcoinový konference, je to vlastně jako non-profit, nebo není to non-profit projekt, ale víš aspoň, kdo zatím je a původně to vzniklo vlastně jako non-profit projekt. No, um, takhle. jako Je to Lightning, částečně Custodil, částečně non-Custodil. Um, no a takhle jsem se vlastně začal zajímat o uh, Bitcoin v Africe, protože dělám teďka uh, pro Trezor, tu Trezor Academy, uh, kde si vytipovávám místní edukátory, dávám jim nějakou podporu. Oni dělají, oni dělají uh, fyzický meetupy s lidma a uh, ten ohlas je prostě veliký. pro ty lidi, Máš tam jako jak ten aspekt úspor ochrany před inflací, která jako třeba v GANě může být třeba 60% každý rok, rok za rokem a, a je to prostě blbý a mm -hmm. k dolarům je těžký se dostat v takových zemích, uh, tak i jako prostředek směny, buď jako pro ty přeshraniční platby, anebo i třeba v nějakých místních komunitách, nebo čistě proto, že je těžký pro tebe dostat uh, účet. Že ty jsi takový vlastně bitcoin misionář. No, a to je právě to, že já jsem nechtěl být v roli jakoby toho misionáře, toho jako bílého chlapka, co přijde do Afriky, tam učit jako o bitcoinu. Někteří měli takovýhle přístup. Já jsem vždycky chtěl tu akademii dělat tak, že najdu ty místňáky, jo. který prostě dokážou mluvit. Tím jejich jazykem, jako mm -hmm. třeba je to angličtina, ale ty kontexty jsou jiný. Uh, já neznám ty kontexty. Mm -hmm. Oni dokážou jakoby, bitcoin vysvětlit mnohem líp jako v jejich lokálním kontextu. Protože chápu. pro mě je to spíš jako uh, ten savings in instrument, jako Aha. prostředek pro úspory, uh, a částečně jako uh, to, že to je odolný proti cenzuře a tak, ale oni můžou mít úplně jiný uh, problém, úplně jiný kontext. Jo. Čili oni najdou spíš jako kontext použití, který tam bude dávat daleko větší smysl než který mm -hmm. by tebe vůbec napadl, protože tam nežiješ. Jo. Jo, Přesně jestli, tak. Uh, uh -huh. Plus mi přijde, že uh, takhle jako v Africe fakt bylo hodně těch skemů, pořád to tam, žije, je a lidi jsou hodně skeptický uh -huh. jako k tomu, když uh, za něma přijde, že nějaká jako bitcoinová edukace, uh -huh. jak se řeknou nějaký skem. Uh, když uh, najdeme člověka, který je nějak respektovaný v té místní komunitě, uh -huh. třeba protože... Uh, je to vysokoškolský student nebo je to nějaký novinář nebo je to nějaký podnikatel a zároveň má za sebou velkou jako zahraniční evropskou firmu, tak to dodá velkou legitimitu a ty lidi potom přijdou spíš na ten meetup a budou jo. poslouchat, co uh -huh. jim říkají. Jo, jasně, to, to dává smysl. A hele, vy to děláte jako v rámci trezoru, prostě pro bono, jakože... Jo, je to non-profit. No. Jasně. A jo, to by mě ještě zajímalo, je to non-profit, ale zároveň je to jako, že trezor to financuje, anebo je to, že si nějak scháníte nějaký funding, nebo... Zatím je to tak, že to Trezor plně financuje. Do budoucna no. uh, ještě uvidíme, jakou to bude mít vlastně strukturu, ale teďka je to čistě Trezoří non-profit iniciativa. No. iniciativa. Mně to, to přijde vlastně, vlastně skvělý a je to tohle já budu mít teď příští měsíc a tam tě zvu, pokud byste přijít přednášku na téma Uh, jako anarchokapitalismus v praxi, cesty k Uncapu mm -hmm. v praxi. Tak to a... je, uh, celá, celá Jižní Afrika je ankap v praxi. Mm. Fakt jako uh, neuvěřitelný. Právě byl jsem jako ve dvou zemích, zatím v Africe, v Ghaně a uh, v Jihoafrické republice. Tam byla, uh, před měsícem jsem byl v Jihoafrické republice, v Cape Townu, byla konference Adopting Bitcoin a jako uh, Tady je jako anarchokapitalismus do značné míry teoretický, tam je to způsob života. Tam, no. Protože tam jako fakt uh, běžný člověk jako nějaký trošku střední tři ti řekne jako state failure, jako to je prostě fakt, yeah. protože tam nefunguje zdravotnictví, školství, infrastruktura, blackouty jsou tam úplně běžný, máš aplikaci na to se podívat, kde je jako plánovaný blackouty, ale je potom i neplánovaný. Infrastruktura úplně rozložená, Mandelova strana, ANC, všechno rozkradla, to tě jako běžně lidi říkají. A, ale zároveň tím, že to byla země, která jako má ten akumulovaný kapitál, tak oni uh, si budou ty řešení jako vlastní. Jo. Takže tam uh, to bylo to nejfascinující, nejvíc fascinující na té konferenci, že máš týpky středního věku uh, v oblecích, který mluví prostě mají přednášku o tom, že State failure, uh, ukazují grafik, prostě všechno to tam jde vlastně úplně mm -hmm. doháje. A tady je řešení, prostě nějaká. Komora združující e, biznesy, e, která začíná používat bitcoin jako peníze, protože to je mnohem funkčnější a která e, buduje vlastně tu veřejnou a udržuje tu veřejnou infrastrukturu. Jo. Takže to je. To je... Jo, e, mně se to mně se to vlastně líbí. Myslím, že ani tady to není tak zlí, že e, jako a to budu říkat na té přednášce a všechno. No, já, já jsem tě přerušil. Ne, ne, jakože všechno tímto zvu, myslím, že to bude 3. dubna, prostě ta vždycky první středa v měsíci. A že těch cest. Je šíleně moc vlastně k té svobodě, mm -hmm. a že čím víc v tom člověk žije a čím víc o tom přemýšlí, tak tím více mu to pak promítá do života. A vlastně na to není. Jako, na to není ani úplně nutně potřeba jezdit do Afriky, že vlastně i tady uh, v rámci České republiky jde najít spousta zajímavých řešení, ale jsou vlastně individuální a těž, a někdy těžko přenositelný, mm -hmm. protože to o tom, čím více do toho člověk ponoří, tím více to tam najde, mm -hmm. A to bylo jenom takový. Mm -hmm. uh, jako jižní Afrika uh. je. Uh... Ať se mi to hodně líbí, to, co říkáš. Jižní Afrika je uh, stát velice pokročilý fáze, to znamená, že je jako velice rozlo, rozložený, to je podle mě osud prostě Aha. států. A vlastně je to obrovský příklad jako uh, pro všechny. Uh, <laughs> podobně jako Argentína. Argentína v jednu dobu byla uh, jako jedna z nej, jako nejprosperujících společností na konci 19. století se evropský migranti rozhodovali, si pojedou do Ameriky nebo do Argentíny, bylo to tak na stejno. A co je Argentína teďka, jako Jasně. před milejem, obzvlášť, to bylo prostě no. rozložené. No a tak mají anarchokapitalistů. Je to, je to pokročilá státní společnost, no. A Jižní Afrika je také velice pokročilá státní společnost, ale strašně vlastně optimisticky působící, pokud no. seš libertarian, bitcoiner, protože tam vidíš, že to, to tam jde jako exponenciálně, nahoru to povědomí o tom a když se bavíš jako s relativně normálními lidmi, tak jako jim přijde normální, že státní peníze jsou prostě úplně na nic jo. a že, že, že hledáš nějaký nestátní alternativy. Hele, máme tady, jako díky za tohle, to mě, to třeba tohleto mě bavilo asi zatím nejvíc celého toho streamu. Takže mě o tom dík. baví nejvíc povídat. A, a ono to možná z tebe cítit, a mě se to fakt líbilo. A, a se tady k tomu nějaký otázky. Jiří Caker Paoglu se ptá, Chtěl bych se zeptat, je nějaký združení lidí, kteří jezdí koordinovaně do Afriky na konference, protože mi to super jako dovolená plus podpora pro lidi, díky. Uh -huh. Můžete k vám nějak přidat, nebo... Hmm, združení lidí? Jako nic jako centralizovaného není. Na Twitteru je třeba účet African Bitcoiners, což jako se snaží združovat jako bitcoinery z Afriky. Ale jako doporučuju prostě sledovat, zatím jsou dvě bitcoinové konference, které budou velice pravděpodobně i další rok, a to je Africa Bitcoin Conference a Adopting Bitcoin Cape Town. Africa Bitcoin Conference letos bude třetí ročník, Zatím to bylo dvakrát v Ganě, tentokrát to bude asi v Keni. Přesune se to do Keni. E, taky se tam hrozně chci podívat. E, takže doporučuju prostě sledovat e, třeba Twitter účty tady těch dvou konferencí a tam člověk uvidí. Mm, pak tady Petr Novák se ptá k tomu, co jsi říkal. Je pro ně teda důležité to, že mohou přenést prachy levně a rychle prakticky kamkoliv. Ale co volatilita způsobená nestabilitou měn? Mají to nějaká praktická mm -hmm. řešení, nebo to nějak prostě přijímají? Krásný dotaz. Zase záleží jako na konkrétních lidech konkrétní zemi, ale ten hedging Bitcoinu je naprosto, jako chápujeme my jako bitcoineři, že pro někoho to může být neúnosný, když vyděláváš 100 dolarů měsíčně, tak tak pokles o 10% je blbej, pokud to máš všechno v Bitcoinu. Proto se mi hrozně líbí ta paněženka Blink, jako mrknutí Blink, kde je možnost si Bitcoin vlastně zahedžovat do takzvaných stable sets a to je na pozadí hrozně elegantně řešený, protože to je vlastně jako hedge založený na lendingu. Člověk pořád drží Bitcoin, pořád drží jako lightning saty, ale když si to ne do dolaru, tak při růstu ceny jenom jako streamuje... Ty Satoši, té protistraně, což je provozovatel té peněženky. Při poklesu bitcoinu tomu člověku Aha. se streamují Saty zase naopak. Jo. Uh, je to se říká, je to vlastně kontinuálně setlovaný derivát. Je to něco ne... jako stablecoin, ale Je to stablecoin, ale bitcoin. nedržíš jiný token, furt držíš jo. bitcoin, akorát jo. ho držíš v hodnotě dolarový, jaký jo. chceš. Když budeš mít v tý penžence 100 dolarů v bitcoinu, řekneš si, chci to mít v těch stable sets, chci si ho hedžnout, tak si to jakoby by mm -hmm. převedeš. To UX je velice jednoduchý v té penžence. A na pozadí to znamená to, že furt držíš Bitcoin, jenom se mění množství toho Bitcoinu, který vlastně... To je vlastně super. Přijde vlastně super, že, že vlastně máš stablecoin, který ale není shitcoin, mm -hmm. ale je to vlastně Bitcoin. Že je to vlastně není to stablecoin, je to stable function, Ty peněženky. Přesně tak, které, jo. Ty, jako, pořád tam jsou rizika, je to um, derivát s nějakou jako protistranou, no, vlastně. ale ty rizika jsou podle mě lepší než uh, u jiných tokenů. Jako, Popravdě já jsem docela i fanda jako tetru na to, jak je Aha. hejtovaný, tak si myslím, že to dělají vlastně nejlíp uh -huh. a Paolo Ardoino si myslím, že jako stojí opravdu za poslech Plan B Forum, který jako vlastně dělá Bitfinex, potažmo tetru si myslím, že jako velice dobrá konference a tak, ale ten tokenový model stablecoinů si myslím, že je hrozně rizikový proti nějakému regulatornímu zákroku. To, co dělá Blink, no. si myslím, že je lepší. Petr Novák, co se ptal, tak je velice spokojený s odpovědí. A tady ještě je někdo, kdo se jmenuje Zud Zud, a Zud nás kritizuje, že jsme fanatici bitcoinoví a tak, a já jsem si napřemyslel, že to jako prostě přejdu, protože většinou, jako jsem si myslel, že trojí, a on říká, že není nepřítel, že je jenom zdravý kritik. A tak jsem se chtěl zeptat teda, pokud máte zájem to nějak rozvést, tak nám klidně jako oponujte, protože my za to jo. budeme určitě rádi. Takže když sem jako napíšete třeba, co se vám na tom, co říkáme, nelíbí, tak se to vlastně budu rád. Jako ne, mhm. nepřijímám tady jenom jako dotazy, ale taky kritiku, takže pokud jste zdravý kritik, jak píšete, tak napište prostě, co třeba z toho, co říkáme, vám přijde. Uh, nějaký blbý, nebo co hmm. třeba nedohlížíme a jo. Jako my s tím budeme určitě rádi polemizovat před pokárem. Jasně, jako pro někoho je uh, fanatik každý, kdo vidí smysl v bitcoinu, no. Jako, nebo mě by zajímalo, jestli ty lidi, kteří tady to říkají, by si dokázali představit jako proponenta bitcoinu, který ze jejich pohledu není fanatický. Uh, jako co, jak, by, jak by to mělo vypadat? Uh, já prostě tvrdím, že uh, fiat peníze jsou špatné peníze, už jen kvůli tomu, že mají programovou inflaci. Bitcoin peníze jsou lepší peníze, protože jsou nestátní, protože prostě stát jako cokoliv poskytuje, poskytuje špatně. A jako Bitcoin je velice dobrý způsob, jak se zbavit toho státního peněžního monopolu a jako zatím všechno v historii Bitcoinu nasvědčuje tomu, že tady to je asi nejlepší mentální model jako Bitcoinu uvažovat. Vidíme ho používat po celém světě, ať už prostě ve vysoce bohatých společností českého západního typu, anebo v těch nejchučích zemí vysoce prezekovaných, jako jsou mm -hmm. prostě ty africké země. Máme tady na tebe ještě dva dotazy, které jsou lehce od Bitcoinu, nicméně jsme tady nakousli. Filip Kavánek, toho by zajímalo, jaké je tvůj názor na dění v Argentině. V jako jsem velice povrchní sledováč. Teďka by se měl vracet zase Radim Kozub z několika měsíčního pobytu v Argentině, takže spíš já se chci ptát jeho. Ale ve smě jsem fanoušek Javiera Mileje. Dokonce jsem se začal učit španělsky tenhle rok, protože si ho chci někdy poslechnout v originále. Ale jako mám samozřejmě zdravou skepsi vůči jakýmkoliv politikům, ale v Argentině to podle mě došlo až jako tak daleko s tím, jak to uh, socialisti rozložili, že uh, je to prostě stlačování pružiny. Tam se ta průžina stlačila tak moc, že to vystřelilo nahoru člověka, který je jako do značné míry radikální, extrémní, lidi e, měli poptávku po někom takovým, kdo prostě nebude takový jako jo, tady možná z, trošku snížíme daně, tady trošku zvýšíme dotace, ale prostě kdo řekne, rodbardovo červený tlačítko, prostě zavřeme centrální banku, napaříme vězení každému, kdo bude říkat, že e, se může, e, že stát může něco jako dotovat zdarma, nebo něco takového, je, jako vlastně se mi to líbí, no, ale e, je to prostě jiná společnost, je to... E, je to jiná společnost, než to, co tady známe a doufejme, že se nedostaneme až takhle daleko. A jsem zvědavý na to, jak to Javierovi půjde. <coughs> I tak stejný komentující Filip Kavánek se tě také ptá na tvůj názor na sebeřízení v dělání a unschooling, což je trochu o tématu. Takže nechám no. na tobě, jestli se tím teď chceš zabývat, nebo jestli budeme spíš pokračovat v... Jako přijde mi to jako zajímavý přístup, k kterým se chci dál zabývat. My jsme to vlastně řešili no, u tebe řešili na. Jsme to když, se, když se podíváte, ono to vlastně vyšlo i u mě, i u Pepy. Mm -hmm. Pepa mě před nějakou dobou pozval k sobě do toho, do podcastu z a tam jsme se vlastně o unschoolingu a svobodném vzdělávání bavili. Mm -hmm. Petr Honz se ptá, jestli vidíme jako problém Dust UTX mm -hmm. Pokud budou vysoké poplatky, bude hodně UTX neutratitelných a je konsolidace je už trochu pokročilejší věc kterou ne každý chce řešit. Budou to řešit hardware volit sami? Jo, naprosto souhlasím. Problematika velikosti mm. UTXO je můj takový jako pet problém. Rád na něj upozorňuji. Před lety jsem napsal na ALZu takový další detailnější článek. Jak se jmenovalo? Transakční poplatky a velikost UTXO. Tak nějak doporučuju přečíst. A je to jako problematika, která je dost lidem neznámá. Protože když pošlete, když máte, řekněme, jeden bitcoin v peněžence a pošlete uh, půl bitcoinu, tak máte nějaký transakční výs, máte vlastně dva transakční výstupy, půl bitcoinu, který šel třeba Urzovi a půl bitcoinu, který se vrátil mně na change adresu. Když tady budu dělat další a další transakce, tak ono se to vždycky rozděluje na jako menší uh, částečky. Vždycky musíte utratit celý zůstatek uh, bitcoinu ležící na té dané adrese. Uh, a Zůstatky menší než třeba 1 milion Satoshi, teďka je to asi 600 dolarů, uh, skoro 700 dolarů, tak uh, považuji do budoucna za těžce utratitelný, protože vždycky člověk platí transakční poplatek za velikost transakce v bajtech, ne v té hodnotě. Uh, a transakce, uh, kde posíláte třeba 100 dolarů, Může mít stejný transakční poplatek jako transakce, kde posíláte třeba milion dolarů. A to znamená, že procentuálně utrácet e, menší vstupy je vlastně dražší na procenta relativně. Takže mít hodně zůstatků na bitcoinových adresách po třeba 50 tisíci satoši, nějakých desítkách dolarů, je do budoucna docela nebezpečný, protože to může znamenat, že to bude neutratitelný. Tím, jak porostou transakční poplatky v bitcoinu, což si myslím, že porostou, to je vlastně ta debata o security budgetu, tak hodně lidí zjistí, že jejich bitcoin je vlastně neutratitelný. Takže tady ta UTXO hygiena, jak tomu taky říkám, je jako dobrá, seznamte se s tím a zkuste se podívat, jako, jaký velikosti těch UTI, jak jsou máte na adresách. A tak jako já si to prostě konsoliduju uh, a už asi od začátku jsem to vždycky nějak dělal, mm. že prostě... Že, a je to vlastně... mi přijde, že vždycky to tam hodím s, nějakou, s nějakým malým poplatkem a ono to buď projde nebo mm -hmm. ne, a když to projde, tak se mi to... Sklo, a ono to já jsem vždycky stejně projde. Jo, jako opatrná konsolidace je tady v tom na místě. Jenom pozor na to, abyste si nespojili vstupy pocházející třeba z burzy a z vexlu, protože ta burza jo, potom ještě. bude vědět, že tady Franta Novák má ještě nějaký další bitcoiny. Jo, ale můžete si to taky vyřešit tím, že to jako budete přeposílat po nějakých dalších adresách. No, jako nejlepší je mít hmm. segregovaný... Uh, bitcoiny z různých, z různých zdrojů. zdrojů v accountech. Jo. V trezoru, jo. v trezor suite je možné si vytvořit jako accounty, mm. pojmenovat mm. a to se potom nikdy nespojí. Mm. Ale jako pokud nevíte, o čem mluvím, doporučuji ten článek transakční poplatky a velikost mm. UTXO, to, to najdete na Alze. Tak Honza Stařeček, můj student píše ahoj Urzo, ahoj Pepo, tak zdravím tě Honza. A my se tady dostáváme ke konci, protože chceme v 9 skončit. Takže to znamená, že tady mám pro lidi zaprvé. Jo, ještě bych se vás chtěl zeptat. Po minulém streamu, když jsme měli problém se zvukem, tak tenhle byl teda extrémně bolestivý odladit a doufám, že se k tomu, že se nikdo nestěžuje, že máte všichni úplně skvěle čistý zvuk. Tak mi prosím napište do komentářů, jestli se vám, jestli se vám zdá zvuk čistý v pohodě a jestli tam nevidíte v tom žádný problém. Uh, já vám dokonce řeknu, co se stalo minule, jak to tam chrčelo. Uh, tenhle ten tablet interferoval nějakým Wi-Fi připojením s těma wi <laughs> mikrofonama. <clears throat> Takže, to, což bylo celkem těžký odladit, ale odladil jsem a snad už by to teď mělo být v pohodě. A jo, lidi píšou, že zvuk OK, z čehož mám velkou radost. A já vám chci ještě nabídnout, že můžete samozřejmě napsat uh, buď do režie, jako pokud byste se chtěli s námi ještě zavolat, tak ještě telefon stihneme. To vidíte tady takhle někde v tom rohu, jo, ukazuju na to dobře, v tom, v tom rohu, uh, tak tam se nás můžete přidat na signál nebo na, uh, na ten, na Skype. A tam napište do režie, nevolejte rovnou, protože vás stejně nepropojí, a když tam napíšete, tak vám pak zavoláme zpátky. A nebo můžete po pokládat ještě dotazy do chatu, protože už budeme končit jo, nás Friend píše, že ten zvuk je čistý a lehce slabší. Jo, je, je lehce slabší než býval, ale ono to tak jakože je to záměr, že je trošičku slabší, protože když je moc silný, tak uh, potom, když se zvýší ten zvuk, tak se to přepaluje, takže, takže to cíleně, <coughs> cíleně je to udělané takhle. Tak. Takže máte někdo, jo, děkuji moc za zpětnou vazbu ke zvuku, zejména protože je dobrá, tak se teď užívám <coughs> a můžete se nás ptát. Mezi tím tady přištu jednu otázku, která vůbec není k tématu, ale když tak můžeš neodpovídat. Kajmo z Vega říká, začal Pepa cvičit s kettle, kettlebell po podcastu s Pavlem Mackem a pokud ano, co na to říká? Snažím se hmm. s ketlama cvičit. Jsem jako začátečník kettlebellovej, ale říkám na to, že je to super nástroj, krásně minimalistický. Je to prostě koule s madlem jenom a dají se s tím dělat úžasné věci a tady ten přístup mám rád, jako hrazda je skvělá, to je pořád jako můj asi nejoblíbenější cvičící nástroj, je to prostě jenom tyč a dá se s tím dělat hodně. A kettlebell je, je, jako opravdu úžasný a Pavel Macek je fakt doporučuje ten díl, kde jsme, kde jsme probírali jako všechno možný, ale primárně ty kettlebelly. No to je asi, to je historický moment, protože to poprvé, co ve studiu svobodného přístavu zaznělo, Něco o fyzickém cvičení takže, <laughs> <laughs> takže jsme se dostali. Uh, jo, ale to, ten, já taky to jako zanedbávám, no. Jako s tím cestováním uh, to není tak jednoduché, Ale snažím se získat si ten návyk, že i při tom cestování by se měl cvičit. Ale což mě zajímá, tak jako mě ty se hodně jako, když tě tak vidím vždycky v těch telegramových skupinách, kde jsme, tak ty se hodně zabýváš o, ně, o nějaký vlastně. Já nevím, jak to říct, jestli je to zdravý životní styl, nebo zdravou životosprávu, nebo něco takového. To se takhle zabýval vždycky, nebo ti to někdy přišlo životně? Od, no, jako nějakým způsobem jsem cvičil, docela jako po dvacítce třeba jsem začal jako cvičit, už teďka jako přes 15 let. A. V... Co se týče jako víc tý životosprávy jako konkrétně co jim a tak, tak to přišlo spíš v tom roce 2020 s covidem, kdy uh, Část lidí začala řešit, kdy budou ty vakcíny a část, co teda můžu dělat pro to zdraví, aby to na mě nevlezlo. Tak Aha. jsem se, tak jsem byl spíš v tom druhém táboře. Objevil jsem takhle vlastně ten intermittent fasting, carnivor a nějaké jako domácí cvičení. V té době vlastně přišla ta hrazda, protože do posilovny bylo těžké chodit takže vlastně ty poslední čtyři roky to beru trošku seriózněji, uh -huh. protože člověk jako pochopí, že o to zdraví se musí postarat sám. A ještě mě zajímalo, co ty a vakcíny, respektive já to vím, ale nebo přibližně tuším. A... No, mm, jsem jako skeptický, ale uh, nejsem úplně v táboře, že všechny vakcíny jsou zlo. Uh -huh. Když jsem jel třeba poprvé do Gany, tak jsem si nechal dát, nebo člověk vlastně musí tu žlutou zimnici, yellow fever, pak jsem si nechal dát ještě ten břišní tyfus, nějakou žloutenku. To jsou podle mě, ale to je opravdu jako laický názor. Věřím, že by byli lidi, kteří by mi to klidně rozstřelili, ale myslím si, že jsou některé vakcíny třeba proti těm um, um, tropickým nemocem, který asi stojí za to si jako mít spíš, než nemít. Jako mně třeba přijde, a to už jsem říkal celou dobu, to jsem říkal už jako za COVIDu a ještě, ještě dřív vlastně, jak se takový ty tábory jako očkovat, neočkovat, vax, antivax, mně to vlastně nedává úplně smysl, protože přesně jako si říkám, jsem odpůrcenou příznivce očkování, no asi to záží proti čemu, že? Hmm. Že vlastně jako to je jako kdybych řekl léky nebo neléky a jako dobře, tak kolik lidí řekne, berte všechny léky, které vám dají a kolik lidí řekne, neberte nikdy žádný lék. Jasně. A, a přijde mi, že je potom jako... Že, že, tam na, na tomhle hodně je vidět, že to je spíš takový, jako jak se často říká, že některé rozhodnutí jsou politické, tak mi přijde, že to jsou jako taky, jako v úzovkách politický nebo ideový rozhodnutí v lidských životech, že ten, kdo je odpůrce vakcíny, tak už se potom hledá vždycky ten důvod, proč být odpůrce a kde je příznivce, hmm. tak se hledá ten důvod, proč je příznivce. Ale za mě jako není vlastně žádný důvod, proč by měly být všechny vakcíny jako blbý, ne, ani proč by měly být všechny vakcíny dobrý. Protože to asi bude záviset na konkrétních parametrech jako mm. té látky. A právě potom, když se jako lidi dělí do těch skupin, jako nikdy neočkovat nebo vždycky očkovat, tak mi to přijde minimálně jako zvláštní. Až na některé případy, kde, kde prostě třeba někdo fakt, jakože třeba znám člověka, který si nebere ani ty, ani ty léky a má to nějak úplně ještě, ještě jinak, tak tam to jako chápu, ale potom je to mm. prostě. No, jako všechno, co stát dělá, k tomu bych byl skeptický. Ale zase to neznamená, že všechno, co stát dělá, musí být jako úplně naopak. Jo, ano, jo, to je to, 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 to přesně. Jako já říkám často, nevěřím vládě, ale to neznamená, že automaticky věřím vládě opak všeho toho, co říká, mm. protože to bych jí zase taky věřil, že jo. Čili jako, prostě to, že ní, někomu nevěřím, neznamená, že budu vždycky, vždycky v opozici, což jsou často takový ty jako konspirátoři za každou cenu, mm. že vlastně každá ta oficiální story musí být nepravdivá a jako já jsem ten poslední, kdo by věřil vládě automaticky a nebudu zase automaticky předpokládat, že je pravda opak všeho, co vláda řekne. Přesně. přesně. Jinak tady máme ještě jednu z posledních otázek. Petr Hon se ptá, jak moc

Uh, jo, jako to je můj uh, nejoblíbenější způsob jako získání Bitcoinu, že ho vydělávám, ať už uh, přímo jako prací, uh, že fakturuju proti straně, anebo přes e-shop, že prodávám uh, prostě knížky, trička za Bitcoin. Uh, a co se utrácení týče, uh, já rád utrácím bitcoin, když vím, že ta protistrana uh, si ho ponechá nebo ho aspoň uvidí uh, a má to pro ní nějakou hodnotu. Uh, nejsem úplně až takový fanda jako toho za každou cenu třeba platit na Alze přes platební bránu, protože ta Alza ten bitcoin nikdy neuvidí, ale zase chápu, že jsou lidi, kteří třeba vydělávají 100% už jenom v bitcoinu, potřebují nějak fungovat a je pro ně jednodušší potom napřímo platit bitcoinem, než si ho směňovat za koruny a potom platit korunama. Uh, při tom cestování jako na bitcoinové konference je jednoduchý používat bitcoin a používám bitcoin hodně rád. Hodně rád si kupuju třeba jako knížky o bitcoinu za bitcoin. Hodně rád jako interaguju s místníma, kteří třeba nejsou z jako té konference, ale bejvá jako skupinka bitcoinerů, co třeba jde jako v Ganě na pláž a začne se bavit s lidmi, jestli prostě slyšeli o bitcoinu a tak. A Ukážeme jim, že za minutu můžou přijmout bitcoin, za další minutu si můžou na bitrefilu třeba koupit airtime, uh, mobilní minuty nebo data a z toho jsou jako dost často ty lidi unešený, jak je to jednoduché uh, a jak to funguje. Takže takovýhle věci jako mám rád. Ale jako nějak 100% na Bitcoinu. No. Prostě používám Bitcoin tam, kde to má smysl. A spíš jako se snažím používat cash. Jako když to jde, tak používám cash. Prostě to je jedna velká výhoda toho Fiatu, že má tu formu toho no. cache, který je naprosto privátní, nemá pro příjemce žádný jako přímý náklady a bývá pro obě strany podle mě no. lepší, když člověk používá hotovost. Tohle vlastně máme... Hodně podobné ty věci. Já jsem si Bitcoin za Fiat koupil kdysi dávno a tehdy ještě jsem nevěděl, že to vůbec bude nějaký dobrý. Já jsem si myslel, že prostě podporuji nějakou konkurenci státu. Hm. A, takže tehdy jsem si ho koupil, když stál, já nevím, jestli stál 100 dolarů nebo prostě nějakých takhle stál. A to jsem si řekl, že mám nějaký peníze navíc, jak jako peníze, které jsem měl na charitu, jsem si nechal tady podpořím projekt a pak jsem si že to byla docela dobrá, hm. do, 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 dobrý tah. Ale přesně od té doby ty Bitcoiny vlastně už nekupuju, ale vydělávám. Uh, což mi připomíná, že všichni tady pod tím videem najdete uh, bitcoinovou adresu, kam pokud se vám tohleto video líbí, můžete poslat uh, nějaký bitcoiny, který si můžu taky takhle vydělat. A takže jako a, a co se týče utrácení, tak je to jak kdy. Uh, přesně mám to s tou cashí. Jako vidím, jak všichni v kolem mě furt platí kartama. A Já hmm. prostě nechci platit kartu, tak nějak z principu. Neříkám, že s ní jako nikdy v životě nezaplatím, ale rozhodně třeba 95 a víc procent fiatu, který ode mě jde, tak jde v cache. Občas někdy výjimečně použiju tu kartu, ale snažím se to spíš nedělat. A občas je nějaký důvod, já nevím, třeba že mi zrovna ten cache nějak došel, nebo, uh, že, že, nebo že ty někde třeba neberou, nebo, nebo tak. Ale často třeba dělám to, že uh, když se mě ptají, jestli chci účtenku, tak samozřejmě vždycky řeknu, že účtenku nechci často jim jako dodám, že je jejich věc, co si, s tím, co si s tím udělají. A přesně jako platba bez účtenky a v keši je to, co, jako to, co preferuju. Hmm. A někdy zaplatím i tím bitcoinem. Hmm, záleží asi jak kdy. Třeba, často, když někdy třeba nově zavedu, nebo na té Alze jsem přesně, když to zavede, tak jsem tam platil, abych řekl, hele, tady to, hmm. to, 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 A teď už taky na Alze uh, nakupuju spíš za fiat. A mě třeba překvapilo, že jsem někde kupoval nedávno KitKu a oni tam měli možnost platit bitcoin v květinářství. Mm -hmm. Tak tam jsem to zaplatil. No. To mě třeba překvapilo, že tam bylo květinářství s bitcoinem, tak jsem to chtěl jako udělat, protože jsem si říkal, květinářský s bitcoinem není úplně standard. Mm -hmm. Tak jsem si říkal, aspoň jim teda ukážu, že když už to děláte, tak si vlastně někdo za ty bitcoiny kupuje. A tak jako tržím, jako samozřejmě moc nehodluju fiat, že? takže hodluju prostě. Uh, krypto, takže pak logicky uh, pouštím ten Fiat, je, je to takový ten Greshamův zákon, že, hmm. že uh, ty šitcoiny, těma mám jako platím. Jo, jako obecně u uh, toho drobního podnikání uh, si myslím, že stojí za to, když člověk vidí, že přijímají bitcoin, tak uh, bitcoinem zaplatit, tak to preferovat, prostě ukázat, jo. že to, uh, že to je, jako je. Můžeme použít jako platidlo, ale jako v české republice ty fiatové platební systémy prostě fungují bezvadně, když tady má možnost člověk platit jako Apple Payem a tak, tak tady pořád jako větší hodnotu Bitcoin má jako uchovatel hodnoty, ale pak jsou země, jako typicky ta Afrika, kde se Bitcoin prosazuje i jako platební prostředek a tam platím Bitcoinem potom velice rád, protože, mm -hmm. protože to třeba ani jinak nejde. Ja. Ještě tady Petr Hon se ptá: Když Bitcoin fakturuješ, není to vlastně KYC? Je to takový KYC Lite, ano, to naprosto souhlasím. Je to KYC Lite, kdy mám vlastně potom Bitcoin, u kterého můžu doložit původ a ten daňový základ a takhle prostě s tím potom operuju. No. Já neříkám, že za každou cenu nesmíte mít jako Bitcoin s nějakým dokladem, s nějakým původem. Třeba se vám to do budoucna bude hodit, jako ten doklad mít, ale zároveň se vám určitě bude hodit mít ten non-KVC bitcoin, mm -hmm. takže uh, jo, jako je to KVC lite, protože jako KVC lite říkám, protože ty další úřady uh, už teďka podle mě si budou jako normálně rutině vyžadovat od velkých burs uh, uh, a tím zašlou. Jestli jejich rezidenti tam třeba nakoupili nebo prodali, jestli nemá nějakou do povinnost. Tady to nebudou dělat u běžných firm. Dobře, mhm. jako... no tak a hlavně ty, když dostáváš jeho, bitcoiny vlastně od trezoru, od tvého zaměstnavatele, tak tam můžeš celkem věřit, uh, že nebude moc nějak kooperovat. Uh... No, rozhodně bych se to rozvěděl, to za prvý, a za druhý, uh, jako. Od burs to podle mě bude mnohem snažší si vyžádat, než od běžní jakoby, firmy, která není, uh, nespadá pod tu regulaci jako mm -hmm. toho, že je nějaký, uh, nějaká burza. Dobrá, tak jo, máme těch 9 hodin. Uh, jo. Já Dobrý. ti hele, fakt děkuji, že jsi přišel, protože za mě, mě se toho fakt baví povídat, když jsi mě pozval do svého podcastu, tak se mi to líbilo a jsem rád, že tady seš, tak možná ještě něco někdy, mm -hmm. uh, nebo určitě někdy něco vymyslíme. Uh, a teď ti dám prostor, kdyby si chtěl něco říct divákům, nebo si udělat nějakou reklamu na něco, nebo je něco požádat, nebo je upozornit, nebo cokoliv, prostě co by si uh -huh. považoval za vhodný sdělit, tak teď máš tu možnost. Jasně, tak možná dvě věci. Mrkněte na Vexel, ale možná v tom českém prostředí už nepotřebuje až z takovou reklamu. Je to tady docela dost populární. To je jedna věc, vexel.it, případně je stránka. Druhá věc, Zkuste se podívat na Bitcoin v Africe. To je prostě pro mě obrovský velký téma. A projekt Bitcoin Ekasy, což je projekt v Africké republice, vlastně ve slamu, kde vznikla cirkulární bitcoinová ekonomika, tak ten teďka má fundraising na nový edukační centrum a myslím si, že pokud chcete podpořit nějakou hodnotnou věc, která souvisí s Bitcoinem, s nestátníma alternativama, tak třeba to Bitcoin e-kasy a jejich edukativní centrum, to stojí za to. Mrkněte se na to na Twitteru, prostě Bitcoin e-kasy a tam, tam objevíte všechno okolo toho. A potom, protože Pepa si tuto reklamu neudělal, tak já ji udělám za něj, protože stekuj.cz je vlastně Pepa a já vlastně ten důvod, proč jsem si tě sem vzval, je ten, že mě se fakt líbí, jakým způsobem tohle si to děláš a možná z těch lidí, který na český, já se přiznám, že anglický moc neposlouchám, jako občas něco, ale minimálně, A z těch lidí, kteří jsou na české scéně, mi ten tvůj, to tvoje smýšlení o Bitcoinu je asi nejbližší mm -hmm. a vlastně se mi líbí, jakým způsobem, jakým způsobem o tom mluvíš, protože je to hodně uh, právě z toho ekonomického pohledu a co se mi líbilo šíleně moc bylo třeba, a to všem můžu doporučit, uh, já nevím, jestli to máš i u sebe, ale mě, to, co se dělal v Polis, Uh, tak to je na stránkách polis určitě, a to jsou, jak se to jmenovalo? Uh, to bylo Bitcoin nestátní peníze. Jo, Bitcoin nestátní peníze. A tohle byl za mě, jakože, ono totiž, a to, co mi právě líbí, když někdo něco takového udělá. Uh, když někdo mluví o základech něčeho, tak je šíleně moc poznat, jestli ten člověk sám zná tak akorát ty základy, anebo jestli zná mnohem víc. Přesně tak. A Bitcoin nestátní peníze je za mě vlastně v podstatě takový masterpiece toho, toho základu z toho důvodu, že já jsem to poslouchal, fakt jsem si to užíval a jako ne, že bych se tam dozvěděl až tolik novýho, a i když taky jsem se tam dozvěděl nové věci, ale to, jakým způsobem to bylo podaný, na tom je fakt vidět, že to dělá někdo, kdo o tom ví mnohem víc, než kolik předává a ono je to potom na tom výsledku fakt hodně znát. Mm -hmm. Takže tohle to můžu doporučit. Máš to i ty někde, nebo to má jenom polis? To je jenom na kanálu Polis, ano. Tak jsem řekněte na kanál Paralelní Polis. A doufám, že to tam moc vlastně třeba nezmizí, nebo tak? <laughs> protože. <laughs> uh, no, protože Já bych to případně natočil znovu. Jako uh, popravdě, já jsem rád, že to lidi pořád na to koukají. Protože můj content z e, už zmizel, totiž. Takže, a já jsem od naštěstí, já jsem byl já jsem prozíravý, takže jsem se s ním dohodl, že si ho budu zároveň vydávat i u sebe. Ale jo. můj content už na Polis není. Jo, uh, já bych to případně přetočil znovu uh, hezčí, lépe. Uh, edukativněji mm -hmm. a pokud se to stane, tak to prostě natočím jo. někdy jako novou sérii. Mm -hmm. Tak jo, takže každopádně teda divákům doporučuji se na tohleto podívat uh, Bitcoin na státní peníze, protože to je za mě jedna z tak, jako když to budete chtít ukázat někomu, komu nejde vyloženě o to prostě, uh, kde zítra vydělá prostě 200 ale vůbec se podívat na to, jako proč, a je tam za mě dost málo takového toho technického, jako jak to funguje pod pokličkou, což může být zajímavý třeba pro mě jako programátora, ale je tam prostě hodně dobře zodpovězená ta otázka, proč ten Bitcoin vlastně používat mm -hmm. a za mě, teda, za mě tohle, tohle chci doporučit. Jo, tak. super, děkuji. Tak jo a vám všem moc děkuji za pozornost, díky, že jste tady s náma byli dvě hoďky. Zároveň vás chci poprosit o podporu. Pokud se vám tenhle ten live stream líbil, tak dole pod, v popisku videa najdete bitcoinovou, litecoinovou adresu, taky tam najdete bankovní spojení, najdete tam adresu opristavu.urza.cz, kde zjistíte, jak nás můžete podporovat měsíčně, což je asi nejlepší způsob podpory, protože s těma penězmi můžeme dobře plánovat. A pokud nemáte kryptopeníze ani, fysi, ani fiat peníze a chcete nás přesně nějak podpořit, tak můžete třeba tím, že dáte odběr, a nebo nás můžete podpořit tím, že budete sdílet náš obsah, protože to je vlastně ta poenta, proč tohle to všechno děláme a vlastně i ty peníze jsou prostředkem k tomu, uh, abychom mohli dál šířit tyhle ty myšlenky. Takže to je za mě všechno, mějte se krásně, mějte se rádi a uživejte si života. Díky, čau. Tak. Ještě, uh, ono to ještě podle mě chvilku teď pojede, uh, řekněme uh, takových